Vítáme vás u nekonečného seriálu Tudžhořovi a neb byli jsme a budeme. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus hrají Božena Tudžhořová, Jiří Lábus, Páťa Tudžhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrek, Oldřich Kaiser, Arno Dostálek a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Na vás mě ty záda, prosím. Ale dítě to stejně předplatný. Ale napomáhá to, já to povím, to tak, mě to bolí o polovinu méně. To, když se zve, pro ty hrnce schráním namaš mě, tam. Namaš mě pořád. No, máš to pořád stejný, pořád říkáš, že budeš mít krásný záda. No, taky se podívej, už tam nejsou ty stropy, jak bývaly. No. Už tam ty stropy nejsou. No, jsou tam ale jiný. Ale prosím tebe, tačko, nebudu, já máš, tam máš to sádlo, no, máš to. Struhadlo. No, tak dělej. No, takhle ještě tak. Čekejčky zapatlaný. No, tak to si, aspoň nebudeš mít suchý ruce potom. No, tak, ještě z druhé strany, tak, je, tam je, já, to je ono, já, tak, níž tam, a trošku taky tako, no, trošku. No, níž už to po mně nechtěj, teda. No, tačko, prosím tebe, zajeď tam ještě. No, ještě to tak. Ale trošku tam zajeď ještě, prosím tě. No, tak, to je pokoj. No, tak si tam musím zajet sama, no. No, tak si tam, dělej si, co chceš, stejně mě. No, tam to je, no, tam, nemůžeš, to vím, že to tam je. Jako kdyby se štítil, no. No, jedno. Stejně mě vrtá hlavou ten Arno. No, tak se vyspí a půjde. No, doufám, že jo. Ježišmarja, ráno pojede. Taky takový kamarád. Divnej chlap teda, já teda nevím. No, jo, tak. Tak nějaký starý, to víš, kamarád, tak to musí být starý chlap, to je. No, taky. Ani moc, tak sněd to, sněd to. On to tla... No nechal to. No kousek sněd, něco nechal, něco sněd, no tak to víš, tak ten zvyklý na jiný, jestli to víte nějaký. Cože to říkal, že... No maluje, prej maloval tu babičku a maloval babičku. To vím taky, že maluje babičku, že už jsem namaloval. No, tak... Namaloval všechny asi, ne? Podle toho já říkal. To maloval celou rodinu, už maloval babičku, tak maloval dědečka, všecky asi maloval. No tak to víš, že jo, teď se nebude... Že bude malovat všecky. Všecko nevynech, když už se do toho pustí, že jo, tak. Já když jsem dělal hlavně, že jo, tak jsem taky, že jo, když jsem no, dělal Laus. A ty jsi nemaloval, prosím tebe. No, nemaloval, ale dělal, že jo, jsem to dělal na soustružníkovi. Cože? No, když jsem to soustružníkoval, že jo, no, tak jsem dělal hlavně ty, že jo, hlavně, když jsem se do toho pustil, tak... No, tak to jsi dělal, no, to jste posílal tak do RV. To všecko vzal jedním vrzem, že jo, tak proto říkám, že ten ilustrátor taky to vezme od tak babky až po sultána, nebo jak se jmenoval, ten Tyrl. To byly šoklové taky. To byly ty pejsci. No říkám, no. Jak to bylo s tím, jsi vzpomněl, jak to bylo s tím pírkem. Ten, jakým, jak jsi říkala. S jakým pírkem? Co? No když jsme byli v Sevastopolu, tak tam říkal přece Rudný Kolia. A co říkal? No co? Ten vtip o tom, o té babičce pro pírko. Já vůbec nebo jaký babičce, co já už nevím, že... Pěrečko vždycky říkal. Pěrečko, já to nevím, co... No Sevastopolu říkal no to ten... No jo, tam jsme počali Patrika. Všichni jsme se smáli tomu. A jak to říkal, já už ani nevím. No, že šla babička kolem plotu, no. Že jo, a teď uviděla pírko. No co? Jaká babička, či... Ale ne tableta babička, co on jaká ilustruje. Tableta babička zase. No. Jo, od ty knihy. Od ty kněžný. No. Ne, od knihy, od kněžný. No, od ty knihy teda ta babička. No, šla kolem. Jo, no, jak říkal, že šla kolem. A že skočila. Skočila pro pírko. No, protrhla si. Co? No, tom plod, jak tam byl nízko, tak si protrhla ten roztržený pak. Něco tam ruplo, že jo. No, tak to tam měla roztržený. Nevím, babička, jak on to povídal, ten Rudný Kolej, ale bylo to hezký, byl to pěkný vtip. Očeň, karoši. Ten vtip jim taky neříkáš. Ty jsi jednou říkala vtip, to bylo to na pozbu. Na pozbu mi nebožky, maminky, já si na to vzpomenu. Ty jsi tam měl takovou ostudu o té tchýni. To bylo tak něco z prostýho, ten vtip. Jak si řekl, jak ta ženská takhle se tam drží o to zábradlí, jakhle ve pátým patře a nechlaba mlátí tam tím koštětem. A tam do lidi říkají, co to děláte ty paní? A on řekl, to je tchýně, tak ještě dejte mámy jedny. A to řekl na pozbu, no. To řekl na pozbu, maminky. Já to tě nezapomenu, tak to bylo tak sprostý od tebe. To bylo hezký, ale... To bylo tak sprostý, ale... No, ale nasmáli jsme no, se. Já jsem, a jsem to říkal, že... Oni to slyšeli, jak je rovnice, jak ji spouštěli, tak jim tam málem lupla celá ta tříněnka. To toho. Chudinka. Vlastně ne, oni to ráno spálili, no. Víc, myslím. Nebo jo? No, co? No tak co asi s ní dělali, to ji nechali na mraze, nebo co chceš říct, nebo já nevím co, že no, to nevím, si spálili. No jestli byla spopelněná. To by se dělal, jestli šmáre tam bylo plamenu potom. To ještě málem šla hasit, jsem byl rozrušená z toho.
To blbě hořilo tehdy. No to hořilo dobře, nakonec to schořilo pěkně. Tam zbyli. Chudák maminka, ta tě tak měla ráda, když tě byla první, říkala, co to je za prevíta, jen aby tě neublížil, no a za 5 minut jsi ublížil na seně tam, na půdě. Za 5 minut, jen to dořekla chudinka. Ale jí jsem neublížil. No mě jsi ublížil. No to jsi byla ty, no říkám. Ublížil švůrt. No, bych věděl, že to je ona, že jo. Počkej, a on tam už bude spát, ten pán starý. Ten Arno, nebo jak jsem tak jméno. No je to přítel, že jo, přítel, to tak, no, tak je to postaráme kam, se o něj, že jo. Mirko se to dozví a mohlo by pustit nějakou tu. No taky, že pustí, to počkáš, až Mědeček přijede, to bude, až Mědeček dorazí, to bude peněz. Evropskou korunu. To neříkej, že mu za to nic nedali, to budou ty jejich peníze, jo. A ty mají jo peníze. Ne, to jsou taky tyhle ty peníze, co jsou kolem. Co? No to jsou ty eura. To jsou kolem nás. No to jsou, no, jak mají, jsou ty no, peníze, jedno, co, ale prostě ty bankovky bude. Teďko nějak no, všude no, jsou a tady nejsou. No, to bude. Ale prej mají být. No tak my budeme předstihu, my už budeme mít my tyhle ty eura. A to se promění no. V ruble. To se změní, to se dá změnit. No, víš, to neříkej, že se to nedá změnit. Když bude dobrý azimut, že jo, tak... Cože? No azimut, když bude dobrý. Jaký azimut? No ten... Azimu nemyslí ještě, azimu je za... To bude za dlouho, azimu byla dlouhá letos teda, to byla dlouhá zima. Mě by se to dalo vyvěkslovat, že jo. Prosím. Tačko, když to není, nejsou ty tuzexy. No nejsou, nejsou tuzexy, nejsou, to zrušený dávno no, přece. Ježiš, to byly dobré. Ježišmarja, to bylo... Kolik... To jsem měl ty... džíny jsem si koupil. No to bylo ve Vršovicích, tam byla no, prodejna. V těch Vršovicích, na rohu, tam se to prodávalo. Tam byla fronta, já jsem... Bóny, 45 bónů, no. Si pamatuju. Ježišmarja. Tak jsme šli do ESA. Mě to měnil jednou ty bóny, ten jak sedí ve vládě teďka, jak se jmenoval, já ten chlap, já nevím, jak se jmenoval, ten mi to měnil tam. No, to viděl. Já jsem ho viděla v televizi, v parlamentu, no, tam takhle se vnímal tuškou do nosu. Ten, ten taky, ten guvernér té banky, to viděl, začínal u Tuzexu. No říkaj. To viděl. Ten taky. To mají to viděl, jaký v tom uměj pěkně chodit, teda to viděl. To mění pořád. Jo. No. Jo. Já když jsem měla první zvejkačku, tačko. Ty jsi to použil místo ochrany potom, já jsem tě myslel, že tě praštěm. To ale jsi, ono to vydrželo, to vydrželo, když jsi to měla s obrázkem ještě ale na tebe kejval. Ale to jsem nevěděl pokoj, to bylo platný, no, to protrhlo a narodil se Patrik. No tak. Ne vlastně Patrik, no, to bylo jinak. Ne, to bylo jinak. Tam jsi právě nepoužila žvíkačku a ten jeseter toho využil. No, prosím tebe. No, hezký zájezd. A tam právě říkal Rudný Kolia ten vtip o té babičce, no. Jak šla pro to pírko, jak jsem ti teď říkal. Ne? Jak se to tam... Kouknu, jestli spí, nebo jestli tam něco nedělá, aby nám něco nevzal ještě. Počkej, já se podívám, buď ticho. Možná, že ilustruje teď. Zase něco. Spí jak Dudek. No. Snap chrápe. A co má dělat, že spí? No, tak. Dobře, no. Spí. Ježišmarja, co se dělá? Co je, Ruško? No co to mám, je? Máme hosta. Co to je? Ježišmarja, to normálně spát, prostě. No, no ne, normálně přijde, tam je nějaký chlap prostě, nebo no, co? No je to Arno. Tičte, nebo se probudí, to je... Arno dostal. Arno, jaký Arno, prosím tě, co to je? No to je kamarád Mirka Hýla, no, ne. Přijel a že říkal, že... Ježišmarja, prostě ty kreslil šíl. Babičku. No to je ilustrátor, on kreslí babičku a všechny tyhle ty příbuzný od tý kněžný, no a... No, a co, jako? No a no, přijel, protože no. Zítra, tak buď ticha, Ruško. Rychlo letí do pasiče, potřebuje přespat, že a ujel mu, nebo vlak mu ujel, že letí, nebo já nevím, něčím prostě letí a no a teďka ráno brzy letí a mu to ujelo a on mu dal naše spojení, že má adresu, Mědeček a tak, no, že no. Tady přišel. No, jaký takže... spojení, kdo to je, teď no. Prostě ten člověk, já nevím, já jsem si prostě přisedla, teď má masku na sobě, jakou masku, prosím tebe? Teď má normálně šedovlasý no, pán ne, starý. Na ksichtě má no. Prostě masku, to mi neříkaj. Měl jakou masku, taťko, ty jsi měl masku. No jasně. Já nemá masku, nemá žádnou masku. Jsem neviděla žádnou masku. Fíjde. Takhle prostě vypadá. Takhle no. Vypadá, bledej pán starý. Bledy no. Jsou starý, nemůžou na moři se opalovat, jak ty mladý tamhle ty bankéři no, u tak, moře poná, to tam leží vycválaný tam na tom Toskánsku. No jistě, no. Ty typicky takhle vypadají, že jo, ty, co malují ty babičky a všichni tyhle ty. No ten maluje. Švejky maluje, že jo, takhle vypadá. No jak má vypadat, nemůže na slunci malovat. No prostě jako neříkej mi, hele, že prostě, že nemá masku. No to Tačko, má masku? Já teda žádnou masku neviděla. No já to prosím tě, jakou masku, co bym... No ne, prostě má na sobě, hele, neříkej mi, jo. Prostě to je typicky normálně malovaná maska.
kam mala matka, ty se si úplně s Jančanem. Tak pojďte, tak pojďte, a zeptáme se, jestli má masku, tak Šmarja, prosím, teď poznám, jak vypadá normální, ne, přece, bez masky. Šmarja, tak proč se neodhalí? Prosím tě, jaký odhalení? Proč se neodhaloval, prase, jedno, to určitě. Ty jsi tak zblblá z té delegace teďko, než tam byla, rozumíš, no. Měla jsi jich plno těch, že jo, tenhle ten dovětek, co to tady zbylo a teď furt odhalovat, odhalovat. Tak by tě překládala, říkala Ruška, že je překládala, prosím tebe, všecky překládala, tak co? Ne, počkej, já jdu pro Patrika, hele, fakt, mě se fakt něco nezdá. Prosím tebe. Tak jde pro něj, no, a ten ti to poví, Patrik. Ticho, ať se nezbudí. Ten brumlá, Patrik brumlá, divně bručí celý večer, dneska bručí, Patrik. Třeba nás ještě namaluje potom. Jo, a budeme ještě někde to. Budeme ještě to vyžel, ještě to zlá. Patrik, pojď se. Co je sakra? Pojď se, pojď se, pojď se. Hlavně spát. Zasněte tady ty světlo už. Hele, řekni našim, co se ti nezdá. No, tak Patriku, prý má masku. No. Já jsem to teda nechtěl říkat, jo. No, kdo jsi to nechtěl, já co jsi nechtěl říkat? No, mně se fakt taky něco nezdá. Já mám prostě pocit, že jako kdyby něco měl na obličeji, víš, takovou tu maškarní... No obličej má na obličeji, oči, nos a pusu, co by tam měl? Počkej, co, a co by měl? No jakože má maškarní masku. Pro maškarní masku, no co takhle vypadá prostě? No nebo co má, co by neměl, šel no, stresu. No ne, ale prostě, rozumíš... Třeba vy to nevidíte, nebo co? A co bychom měli vidět? No prostě ten člověk má masku. No normální, prostě masku. No, pozná masku, ne? Ježiš, kdyby měl masku, to každý to ví. Znamená, že ta maska, jo, úplně vypadá úplně jinak, než ten člověk bez masky. No to by, že, když má masku, tak... Počkej, jak by měl vypadat jinak, když má masku, tak přece vypadá úplně, kdyby měl masku. Jo. Jakože nemá. Jakože nemá. No, tak přece vypadá úplně stejně. No, právě že ne. Právě že ne. Podívej se, tati, když si dáš na sebe masku, maškarní, jo, tak přece mi neříkej, že vypadáš úplně stejně. No, tatka vždycky vypadal stejně. To si měl to prase, pamatuješ, to byl úplně stejný. To se vůbec neměnilo tohleto. Ale jo, tak to je pravda, že teda to jako viděli, že to jsem já, ale mysleli si, že to nejsem já, že jsem prase. No, ale to si byl teda, to si vypadal tak stejně, že to no, jsem... No dobře, no to byly ty šibřinky, pamatuješ u nás ve vsi. No dobře, ale když jsem si sundal, tak viděli, že to je Páťa, že to není žádný prase. No ne, říkali, ježišmarja, to se vůbec nezměnilo, pamatuješ, ale prosím, Drožďáková říkala přece. No tak vidíš, no prostě, no tak jo, takže se změnil, prostě byl si prase a nejenom seš. Prosím tě, neříkej mi, že jsem byl prase. To byla maska. No ne, dobře, ale pak ti třeba řekli teďka, jak říkala máma, že prostě jako kdybyš to masku prostě nesundal, takže jsi byl zase prase. No jo, tati, to jsem byl zase prase. Helgu, nech to toho, nech to toho. Bude se tady sporobudí ráno vstává, chudák. No. Musí do Paříže. No. Slušný člověk, docela fešák byl. No ale má masku. Nech toho už. Tatko, ty se obleč, ty lítáš nahej. Vem se aspoň ty spotky, když nemáš pyžamo. A teď mám masku na sobě. A prosím tebe. No jo, celý život mám masku, to jsi nezjistila? Jo. To byl for. No, to se směju. Ležíš na... Proboha, že tu ležím. Jej, ono se to... No jo, no to je ta tvoje, abych tě namazal. No. Ježišmarja, sádlo. Tačko, ty jsi to celý zvrhnul tady, ty jsi zvrhnul to sádlo celý, no. Já jsem říkal, že to je nějak vlhko, co se děje, to už se mi dlouho nestalo a najednou sádlo, já jsem zblázněl. Tak už spěte, prosím vás. Takže si prase. No. Hele, ty už dobrou. Dobrou. Zachrochtej. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tučhořovi. Do příště, naschle a navy. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tučhořovi, aneb byli jsme a budeme. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, Arno Dostálek a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus.
Prosím tebe, nech toho, on je hrozný tohleto. To vůbec se nedá poslouchat. Teď mě to probudilo, člověče, no. Patriku, já furt nevím. On to dělá ze spaní, no. Tohleto. Že prej nějakej ten, ty co, ten Tibet, nebo co? No, ten Tibet. Že prej to tam takhle dělají? No, tak no. Tak to tam dělají, ale tady to nikdo nedělají. Tady Patrik. No. Prosím tě, nech toho, mě to Je s tím kňouráním, mě opravdu, tam tam mě pryč, opravdu. Už mě pryč. No, tak on si představ, on se sebral. No, tačko, já koukal jak blázen. No. Tak on už byl dávno pryč, teda, no, je pravda, že teda my jsme ani neslyšeli, já teda jsem, no, ty jsi slyšel, ne, no, ty jsi slyšel, že by něco jako ne. To, jsi, já taky neslyšela nic, no. No a nechal tam akorát, tady nechal, no, napsal, počkej, děkuji za všecko. Dostálek. No tak za všecko, co? No tak jako tak. Za všecko. Za všecko napsal, děkuji za všecko, dostálek. No tak, no tak to jediné, co tady, no. A počkej, já jsem... No úplně, podívej se na to písmo, to je... No to je úplně jak Mirko. No je to taková ta třaslavina, to je úplně stejná třaslavina. Oni se všichni třesou. No vidíš, to stále, to už jsou taky stejný. Taky on se třás, jak Mireček se třás, úplně ty ruce měl, když tam něco takhle chtěl pojídat. Jak je to starý písmo, tak je to vždycky stejný. Třaslaví celý. No, jak když píše levíčkou, no. Tačko, ani se neuslal. Vůbec se ne, no, podívej se. No, ty fleky, to je nějaká močovina naprostě vedle, no jak Mireček. To je to úplně to samý, to je hrozný tohleto. No podívej se, to bych tam sval... No, já bych to zase... Hele, tohle to je puch teda, ale opravdu to, to je jak celý Mirko. No, to je hrozný tohleto, no. Tak to můžu dát do... Normálně já se doprávne, já taková se zblázním. Taková ta nechal napsat staroba, prostředky, ty nechal peníze aspoň, napratí prostředky na nějaký ty prášky. Když vy tak ječíte, co je zase? No co je zase, no... Co je zase, ani se nerozloučil nic. Nechal tady vzkaz, děkuju za všecko, to je všecko tohleto, no. A je to tam pomočený prostě. Hele, já ti vám něco řeknu, protože fakhle v noci normálně ke mně přišel, se přišoural, úplně jak Mirko. Já jsem Cože? Mě viděla prostě, že jak Mirko, teď po mně sahal. Cože? No sahal po mně. Sprosták cizí chlap, že si dovolí takhle. Ty mě nepoznáváš ještě takhle, prostě. Jako ty šílený, rozumíš, no. Já jsem ho plácela, jo, teď Dominik se rozezval, jo. Tačko, já ti řeknu, na mě šahnout, já bych ho teda hnala, no, toho teda dětka. Já bych ho hnala, kdyby na mě šáh, teda. Ale tak to je, tak, ježišmarjano, tak když tam holka spíš, jo, tak to zkusil, no tak. To tačko, prosím tebe, co, no, ty tam nemluvíš ze svý zkušenosti, to bys taky udělal, tohleto? Tak udělal ti něco, nebo ne? No tak ne, no, ještě, aby něco udělal, to bude tohle, no. No tak vidíš, no. No tak prosím tebe, šáha po holce a ty ho ještě hájíš, prosím tebe, to je dobrý tohleto. To dobrý. To no tak si sáchá odjel, no. Smrde, tak je to kamarád Mirka, že jo, no tak... No, kamarád. Nakonec, když je to kamarád, tak taky rád, že jo. Tačko, tak prosím, ty tyhle říkanky. No, tak, no. Vzpomenu na pozet. Mí maminky, já se pořád teďka musím vybavovat. Nemluč porád, prosím tebe. Tačko, víš, že mi to připomíná tohleto? No, to byl ten rozbitej sporák u nás v té jídelně tohleto, ty školní, to tam taky dělali, před rozbitím těsně, to takhle to dělalo. Prcková je tam sama, pane, ta teďka musí, pane. Prostě ale divný, že prostě tu masku, když na mě sahal, jo, no, taky nesundal, trošku mu sjela, jo. Tak, a vůbec nevím, o jaký masce mluvíš, prosím tebe, pořád, jo, maska. Říkám, že měl masku, co pak jste slepý. Tebe. No tak já se snad, já vidím ještě dobře, masku jsem nepoznal, starý pán. No. Já teda tak... Starý pán bez rysů. No, má bílý vlasy, no, že jo? No. Kníra. No, jistě. Delší vlasy takový měl, že jo? Připomínal, že jo, toho. Že mě připomínal Klauze taky trochu. Dej poko, že... A ten mluví úplně jinak, prosím tebe, ten... Mě Einsteina. Einsteina ještě, jakýho Einsteina, prosím tebe. Einsteina. Einsteina, jakýho Einsteina, to je... No ten, co vymyslel tu... Co vymyslel? To relátko. Relátko. Ty relátko, ty seš moje telátko, Vitačko. Ty seš moje telátko. Ty seš moje telátko. Teorie relativity. No, to vidíš, tak teorie relátka, že jo? No. Dominik by to věděl určitě. Dominik ještě spí, nech to spát ještě. Nespím, co si kanta. No tak si čti, co chceš, tam si čti a dej pokoj. Běž si ještě do pokoje a dej pokoj. Tak, no. Hele, tuhle mě u stromu říkal vrbka. No, jo, no to je vrbka takový... taky, to jsou ty tvý kumčovtě tohle. Vrbka, to je ten druhý. Měl ten takový vrbka, světlej den. No. Jo. No. Měl si v sobě jenom 30 piv a 20 panáků. No, co říkal, no, to jsem takže mu bylo rozumět. No. A říkal, že je tě zajímavou myšlenku. No. Představ si to, že jsou lidi,
Který? Počkej, tak, telefon. No. Tady tak. Haló? No, co pak je? Že jste se zavřeli jídelnu? A proč pak? Ajaj. No dělala sama, prcková, samozřejmě dělala sama, ona to zvládne. Jo, že se zhroutila. Jo, a že je na Áru, na Bulovce. Aha. Ajaj. No, ajaj. No, tak to jsme nečekali, já myslela, že je větší pracant ta ženská. No, to nám to taky... Ne, pracant, říkám. Prtvi vydrží. No ne, tak to teda to nás zklamala teda. No to teda hodně zklamala. Ta ještě může jít před disciplinární komisi. To je docela možný tohleto. Víte, je to mladá holka. No mladá už není taky teďko, ale no. No dobře, takže zatím bez jídla. Tak ona taky trošku ta dietka, ona vůbec to neuškodí, trochu no, diety taky. A tím slehne taky. Jo, jistě. Tak naschledanou, pane řediteli. My se stavíme po zejtří možná, jo, máme teďka jiný problémy. Máme to cizího člo... No to vám povím až ústně. Co prcková, prosím tě, prcková, ona se najednou hroutí, ona neumí udělat 15 knedlíko, prosím tě, bába prosím jedna, tě, to se divím. 300 v obědu a ona tam nadělá, jakože... 100 litrů vomáčky a ona jí to najednou, ona jí to moc, prosím tebe. To je 100 litrů vomáčky, to mladá dáma, prcková, furt jako, já to zvládnu, no. Nakonec podívej se. A je někde? Na Bulovce? Na Úru, na Borovce. Na Áru, no to je takový to tam, to je ta první pomoc, takový to jde, hadičky do frňáku, nebo kam. Aspoň se odpočíte taky, třeba, no. Hmm, podívej se na to. No, to je zavřená škola, jídelna, ale zavřená školní jídelna, teďko no, no. Tak budu mě mluvit, no tak co? No tak ježišmarja, taky jsem tlustý děti, jsi to viděl. Obezita, porád sama. To šlo k okýnku a hlásila se obezita všude. No, to bylo hrozný. Dáš si kafe, teďko? No, dám si kafe, no. To je ještě z té jídelny, to je bez toho, bez kofeinu. Jo, to bez kofeinu, by to dětský. Tak jako a cmunda. No máme ho až 100 kilo. O čem jsem to mluvil? Cože? Ale... Jako vidličky a nože! Tak. O čem jsem to mluvil předtím? Já ani nevím, o ničem. Ale něco jsem chtěl říct. No říkal jsem si nějaký 5 minut, co ti říkal ten Krupka nebo ten druhý. Ale ne, Krupka. No, to mi říkal, Vrbka. No. Tak tady je kafe. Kolik on to vypil piv? Nebo co jsem to chtěl vlastně povídat? Něco mě říkal, Hrgot, sakra. Chtěl povídat něco, nějaký pitominy určitě říkal, co by říkal jinýho. Ber si ráno ořech na mozek. Cože? Ořech je dobrý na mozek. Jaký ořech? Ještě psa jsem tahej nějakýho ořecha, prosím, ještě jsem tahej psy. To by bylo do naší rodiny psa. Ty tvoje rady. No. Jo, už vím. No. Jo. Hrgot, já se jsem to... Tačko, to máš toho, ale jak to je teďka ta nemoc, co mají starý ráno lidi? Na mozek. No. Dva. Dva ořechy si vem. Tačka mi potřeboval kilo ořechu, Patriku, už vím, kilo. Ale počkej, tak no. Už vím, jo, už teď si vzpomněl. Jo, tak měl prostě, jak jsem říkal, světlej den, že jo. No, ono ti člověče mu bylo rozumět, představ si to. Cože? No jo. Na jednu? No jo, on zase není tak blbý, jak blbý vypadá. A co říkal? A už nevím teďko, vím akorát, že mi byl 40 piv a 20 pana. Šumáka, to musel být na zemi úplně tam ležet někde. Hergos, nech už toho vrčení. Nech toho. Připravuj se. Na co? Konec světa se blíží. Co to meleš, prosím, tebe sotva začal. Podle majského kalendáře, v roce 2012, bude konec světa. Jaký květnový kalendář? Co to je za nesmysl? Květnový má je něco to... Tě, no, taky, to taky, o tom jsme to taky probírali, to stromu. Je to byly máje, taťko, ty první průvody, vždycky, když byly. O tom mluvil ten? Prvmájový. O tom mluvil Belzebub. Bylo krásný, jsme chodili. Protože vždycky mu vypadly zuby a říkal, že stejně, když bude konec světa, tak je jedno, jestli má jiný, takže už to ani nebude řešit. No. Se Sovětským svazem, vždycky si tam křičel. Říkali právě, že teďkon lidi. Si tady nemluvil. V podzemí si dělají bunkry. Víš? Cože? No bunkry. Co to poví? No. Bunkry? No bunkry, aby přežili, že jo. A na co by si dělali, prosím, co by nepřežili? By no tak přežili. Bude drahý byty, to říkají pořád, že budou drahý byty. Je to tam mají, že jo, no. Teď prý to tam mají. Je tam mají televizory, že jo, všechno, pokojíčky. Prosím tebe, no to my máme taky, a bydlíme ve třetím, nebo to. Takže co, no to říkal Belzebub, no, že o tom taky přemýšlí, akorát nemá podzemí, nemá kde, no. Tebe, co by byl? Vrka říkal, že by to řešil tak, že by to udělal právě třeba v paneláku, víš, až úplně nahoře. Že nikdo nečeká, že by ten bunkr... Ale dal někde do... Jo, tak prosím tebe, to jsou ty operecký řeči takový nějaký. A proč by to mělo končit, prosím tebe, tačko? No já nevím, proč by to mělo končit, ale prostě, no tak...
A Patriku, ty něco víš, nebo co? No, a kam by ty lidi šli všecky? Není jich tolik, prosím tebe. Kam by ty lidi se odstěhovali, kdyby to končilo tady? No, nevím, kam by se odstěhovali. Tak to víš, že by to někdo odsral. No tak to, ježiš, to je jasný. To, by, že jo, to je jasný. No, teď ale kdo by to odsral, že jo? No tak to určitě ty Američani. V tom mají prsty nějaký určitě. Měla by být nějaká ta, víš? Co? Cože? Selektování. Teď až takhle obličení mne u toho s... Co? Selekce. No, by měla být nějaká, rozumíš? Jaká selekce? Co to povídáš, prosím tebe? Ne, erekce. Třídění. Prosím tebe. Aby se vědělo, kdo to odstere a kdo to, že jo? A prosím tebe, kdo by si chtěl, aby lidi, aby byl konec světa, prosím tebe, tady jsou teďka, tady otvírají nový obchod teďka. To by asi neotvírali, kdyby to věděli, že bude konec světa. Tady budou... No jo, proč by otvírali, že jo? Tady bude... Tady je ten bazar s těma mobilama novej. A co když to budeme zrovna my? No co, to víš, no, no, na nás tak čekají, my jsme obyčejní lidi, prosím tebe. My jsme paroubkovi děti, to víš, že jo. No, určitě. Tak my to odcerem. No, to víš, že my to odcerem, to, co si dej pokoj, ty. No, no jedině, že bychom zavolali tomu, víš. Komu? No, jak už jsem s ním mluvil. Kotkovi? No, Kotek, Kotka. No, ten ví dost, pozor, no, Kotek ví dost, tačko. No dobře, jenom, že Kotek je nějaký divný teď. Jak jsem mluvil s tím, jak jsme měli ten telefon, víš, mobilní, jak tam byla spojka na Putina. Jo, tohle, až takhle myslíš? No, a ty myslíš, že co on ví? No, určitě... On k stranu nechodí, prosím tebe, odkud by to slyšel on, ten... No, ale určitě bude mít bunkr. To si piš, že ho bude mít. A ten ho bude mít vyštrafírovaný. Ty mají vily. Tam bude. Tam bude pokoj, tam bude televizorů, tam bude všechno. Že to určitě, ty mají vily, prosím tebe, tyhle ty bohatý, ty budou mít bongry, to víš, no, to jak nějaký tamhle no, krtek pod zemí, no, to určitě. No to víš, že jo, ten... Putin krtek, to jo. Ten, oni se o sebe umějí postarat. To víš, že jo, já. I s tím medvědem. Pamatuješ, jak jsme jenom měli poukázky do titusexových prodejen za totality, jak jsme tam chodili, jak jsme potkali paní Bilakovou jednou, jsme se... Já jsem do ní vrazila, do Bilakovy. Už taky prej po smrti. Říká, medvěd, sputnou, ty se umějí o sebe postarat, to víš, že jo. Jaký medvěd zase, co to meleš, no, ten spí celou zimu, ten může, tam je konec světa, u medvědu, ty to vůbec neví, nevíš, že by nějaký konec světa byl, ty. Tam zvoní, kdo to zvoní, kdo to sem zvoní, běž otevřít, tak. Teď? Zvoní, jste neslyšel, že zvoní někdo? No běž. Přátelé, vnice mě to mrzí, ale vracím se zpátky. Vlak nejel. Jak to, že nejel? No prostě, tam je takový blázen za to v nádraží, že prostě, tam jsou takový děsný fronty, tam lezou lidi, kteří vůbec ani nebyli pořádně lísky, já nevím, co se prostě stalo. Byl tam strašný blázen za to v nádraží kvůli nějakému islandskému prachu, já prostě nevím. Tak to je konec, já se do té patiče nedostanu. A je to tady. Tačko, to mi něco připomíná. Jo. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tudžhořovi. Do příště, naschle a navy. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tudžhořovi, aneb byli jsme a budeme. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrek, Oldřich Kaiser, Arno Dostálek a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Je to neuvěřitelná smůla, neuvěřitelná, si představte, já tam přijdu, já jsem teďka nečetl delší dobu noviny, nevím vůbec, co se děje. A najednou si představte, že prostě tam taková tlačenice a teďka letadla nelítají, tam prej je nějaká sopka tam někde na Islandu zuří, že jo, takže a prej nějaký ten prak by způsobil to, že by ty letadla mohla padat. Jo, takže, už pro mu to říkala Vrtka, to taky říkal, no.
No. Co, jako pořád ten vrbka, ten, no. Ne, no to je jak Sibyla, nebo co, ta vrbka, nebo co. No ne, tebe. Říkám, tak no, měl v sobě jenom 40 piv a 20 panáků, no, tak mu to pálilo. No, to pálilo. On to náhodou sleduje tohle. No. Říkal právě, že to je nějaký ten prach, někde tamhle na tom ostrově. No ano, to tam říkali na tom nádraží ty lidi. No, někde tam je to. Na Islandu. No, no, vidíš, no, na Islandu, tam to někde bouchlo, ta, jak ono se to jmenuje, ta sopka, no. No, ta sopka má strašné jméno, to se vůbec nedá vyslovit. Ejakulát, nebo tak nějak. Ale prosím tebe, co to povídáš, jaké to, no, tak to nějak, je tak dlouhé slovo, to vůbec je nevyslovitelné slovo. No, on to vrbka věděl, on to ze sebe vychlil, člověč, a já mu rozuměl, to je zajímavý. Tady noviny tady někde budou, počkej, tady to psali. Patriku, ty to nevíš? No. No, nevím, taky ne. Pačko, tady je fotka, je, no, ale jak to hoří tady. Je, to přitom ráno si dáš mozek na mozek a ani nevíš, jak se ta sopka jmenuje. Počkejte, tady je, to... Ne. Tady je obrázek té sopky, já dodáte. No, no, vidíš, to říkal vrbka, že to je takový prach. Ano. Který se v motoru, ono se to rozstaví tam, rozumíš, a zašplajčne to tu lopatku. A najednou to nemusí vůbec začne to padat. Lopatka, jak se zastaví, lopatka. No a na vlaky to nepůsobí, nebo co? No asi teda taky, když ten vlak se nerozjel. On se nerozjel nebo odjel? Ale on se rozjel tak plně, že se skoro nerozjel. Takhle to bylo hrozný. Jo, takhle. No, to zase na tom vydělají ty jejich, ty nádražáci. To zase bude teda kšeft pro ně dobrý teda. No, to nebo tam... jak, ona se, jak on to říkal, ten vrbka. No, Počkejte, tady je to napsaný, tady je to pod tou fotkou. Dominik by to měl počkejte, vědět. Tady je to, počkejte. Dominiku. Já to taky. Ukáž. No, tady to máš. No, tady. Počkej, tačko, tady je to. Tady máš ty tečky nad tím. Počkej, to je strašný slovo. Tvrdý I. Teď se hláskovaný A. Tvrdý E. Měkký J. Počkej. Tačko, ty tady odleží tamhle někde na pastvě. Káš, počkej. Pojď to přetíst. Počkej, já mám brejle, počkej, to. Počkejte, nechte mi to. Božinko, co to odpovídám, paní Tlučhořová, počkejte. Tak nějak, no, ať je to jedno, no tak. Ne, počkej, tačko, já to přestu, já mám brejle pevný. Počkej, moment. Já... Ale takhle to určitě není to... No ne, tak takhle vrbka, to... Vrbka tady, tam takhle neječe. No počkej, tady nějaký to, tady to má dvě čárky nad tím, co to má znamenat tohle. Ten to řekl to, takhle v jednom tahu plyně. Ty jsi jak oslice. No co to povídáš, ty oslice? No takhle to tady píšou, tvrdý i to. Počkejte, třeba víc slov. Jaký počkejte, půjďte mi to, prosím vás, to je hrozné. To je Arno, neprskej. No počkejte. Lá, to jsou dvě L dokonce, není to překlep? To je možné, že tam je překlep, ty dvě L, to by mělo. Nemůže prskat, když má masku. No ale když nemá masku, co furt máš tou maskou? Já co tam vedete o masce, pro boha. Že prej máte masku. Já? Kde bych vzal masku? Ježišmarja, to je přece nesmysl. No jistě, jakou masku? Takhle vypadám dva dní, dva, celý život. Takhle. Já furt... Prosím vás, máte nějaký problém? No, máme tady problém. Chlapte, hrostomilý chlapeček, jak se jmenuje? To je Dominik nás, to je Dominik. Dominik, do, Dominiku. Dominik mi něco připomíná. No, tak dobře, drž hubu. No, tak počkej, tak... Dominičku, Patrik porád říká s růženou, že prý ten pán má masku. No to víš, že má masku, to jste úplně blbý, nebo co? Ale co jsi měl masku, běž si rád do pokojíčku vedle ty. Vy nemůžete přijít na jméno té sobce, že jo? To je něco tak jednoduchého, ukažte to, kde to je napsané. No tady je to napsané, tak Dominičku, tak to tady přečti, no. Já se zblázním. No počkej, no moment, ale já, tak když to takhle vemeš dohromady, jo, když to rozložíš, tak to je takhle, já musím čurat, já jsem tady. No to je pravdu, je to pravda, je to tyž to opravdu, to si musíte rozložit, to slovo, a vy vůbec, vy taky máte,
To já znám takový jazykolamů, to jsme se ve škole ucili. Opakujte po mne. Sla prokopka, proklop, prokop, poj, prokop, pro proroka, na propopoka, promokne, kde která kopa. Před potokem pět kopek konopí, za potokem pět kopek konopí, tak pokopeteli by to pole, nebo nepokoteli by to pole. A to mám pracovat, na tom nejde. A hospodářstvovatelně jsem úseku pět svěstek se svěstek zazdělilo, li se to zelizo nebo nezazdělilo, li se to zelizo, oblemujeme, li mu to nebude, oblemujeme, li mu to. V hlavní roli Roda Rolfa hrál Vladimír Laus na klavír, hrála Klára Králová. Já jsem se pokakal. Domenečku, prosím tě, já jsem se pokakal. No zase, no to je hrozný. Já nevím, proč nutíte takhle, no tak Ježišmára, tak... nechte ho na pokoji, vidíte sami dobře prostě, no dobře, Domenečku, no jazykolám. No, to je hrozný. No, to je no tak... A to mám taky teda já. Protože provokujete pořád. To nikdo on sám prorokal. Říkal. Byl si si hrát, chlapičku, to znám. Za proroka zamotal hlavu, znám zavazil hlavu. Ne, to provokujete prostě, pak se podělá chudák. Ale nikdo ne, proroka říkal on, šla prokopka. No ale tak já chci jenom říct. Nebo něco takového tady mlel. Nějakej ten, co? Tak takhle jazykolami. Šla prokopka, šla prokopka, co to povídáte? Já jsem chvilku tady na záchodě a už se tady něco zase, co to melete? Šla prokopka proroka. No, šla prokopka proroka. Prosím vás, to bylo úplně jinak. To bylo nějak šla na prokopa promokne, kde teda kopa přeje. To je přece přísloví. Na prokopa promokne kopa, to je stará, to je vlastně taková pranostika, by se řeklo. To je přece jasné, ne tohle. Na prokopa promokne, kde teda kopa. Jako kopa sena samozřejmě, to je jasné, že prší na prokopa, prší, že jo. To je logické. No, prosím vás, nechte ty řeči, to, co prší. Takhle mluví vrbka. No. Na prokopa promokne, takhle přesně mluví. Co jsi říkal teďka, co jsi to říkal? Ale nějaký jazykolami. No. A to, prosím tě, nějaký jazyk. Ale jak on to ještě říkal? Kdyby si mohl odskočit, prosím vás, u vás tady. Tady jsou, tady. Jo, já jsem tam vlastně už byl. Děkuju moc. Já znám taky jedno. Tačko, teďka. Ne, navolej, co to povídáš? Navolej, Kdo ti co voleluje, prosím tě, kdo ti co voleluje? Jaký voleluje? Prosím tebe, co to luluje, ale teďka řekni. Tačko, počkej, jak jsme to říkali, no. Vždycky na schůze jsme se smáli. Prcmrk. Řekni to, prcmrk. No to nic není. No tak to řekni. Prcmrk. No, vidíš, že říkáš mrk. Prcmrk. Prcmrk. No. Prcmrk. No. Ne, prcmrk. Drbu vrbu. No, nebo drbu vrbu. Drbu vrbu. No, to říkám já dobře, drbu vrbu. Drbu vrbu, drbu. Aby drbem prckovou, viď? Řekni, několika posled, čapy. Co to znamená? Čapy jako? Čapy. Tačko, ty se sprostě, já jsem to nechtěla tohle říct. To se jí povedlo, vrej, no, ty seš ten, ale pěkně prostá, teda se nestýdíš, ty babo jedno. Co to, já bych to v životě neřekla tohle, to kdyby jsi nenutil. Teď to řekla právě. No, hele, ale já ti teda řeknu. Jestli teda on má masku. Co by měl masku, prosím tebe, no, ten nesmysl. Masku, ale nesmysl. Jasný. Ale já mu takovou něco řeknu, teď tady, že na tom záchodě. No. Tam je to prostě radlo po něm. Já bych to jemně upozornil, ať to teda vypere si teda. Víš, když takhle to, že to je po něm všecko, já mu to řeknu. Děkuji za stolici. Není zač, pane. No je. Pane Dostálek. No, tak já jenom takhle, víte, já se vám teda říct, možná jste si všimnul, že tam je takový bílý prostě, no bílý, bylo bílý prostě radlo, jestli jste si všimnul na tom záchodě. No to stane, že jo. Na té koupelně. No co, no. Já bych o tom nemluvil. Co se děje? Co? Ale nějaká božená nepříjemnost? Nebo no něco se jí nelíbí. Ale ne, já jenom tak jsme říkali, že jsou, někdy jsou večer prostě radla bílý a... Ráno jsou zahnědlí, no to tak někdy se stane, že no. Nakonec, no to se někdy stane, že jo. Tam to... stane, že vylítne šlinc, že jo. To je hned. No tak no, šlinc, ale prosím to tě, povídáš, prosím tě. Nemusíš hned. No nebo to ucvrnkne, že jo, nedám, no. Taky se stane, že takhle, že jo. I Mirkovi se to stávalo, že jo.
No vůbec Mirko, to bylo prase, to bylo takový, že jo, to bylo hrozný, jak mu ten Mirko no vždycky kolikrát, takhle to opravdu, to se nedalo, on měl 3 dny prostě radlo, to už se dalo normálně, to už se ještě, to vypadalo jak vlajka Afganistánu potom, to potom se to dalo věšet z okna normálně, to bylo strašné, co tam bylo, no. To opravdu, jako jsem si říkal, to bylo hrozný takhle. On vůbec na to hygienu, víte, ty starý lidi. Jo, dobře, no. No ale Mirko jinak jako se snažil, jako aby si uchoval jistou důstojnost v tom jeho hojném stáří v podstatě, ne? Nebo nesnad? No ne, to bylo, aby on na to moc nedbal. Neřekte. Že jo, tačko, že jo, to teda. Žerou to tady všecko vyžral vždycky. Ale on byl noblesní. No noblesní teda rozhodně, jestli noblesní, to možná někde u jiných lidí, ale u nás se choval tady jak čuně, takový roztahovačný. To teda opravdu, víte, tačko, jak se choval. No jo, to bylo... To je, ani halíř nedal na něco. Ani korunu jo, nedal. Pak s náma dělal tamhle výdelně, tam to vždycky užral. No, bylo teda. To já bych občas vždycky vytroustil nějakou tu básničku. No tak to jeho básničky, o to nikdo nestojí, prosím tebe. To jaký jeho básničky, ty mě nezajímají, jaký básničky, tím se neuživím. No, to mi nenasytí básnička. No, ale vy, pane Arno, teda jako to... Vy jste, o vás to člověk ani neví, že jste tady vlastně, že? To není, no tak... A vám se ani po něm nestýskalo, prosím vás, vám se ani po něm nestýskalo, že teda... Už tady delší dobu není? Ale prosím, co myslíš, mě teda já rozhodně ne teda. Já teda vůbec po něm teda nepráhnu, teda to vám můžu říct, že... A co ty, tačko? No někdy, ale jinak jako... Počkej, kdy se ti stejskalo? No jednou se mi stejskalo. To bylo vesno, to se něco zdálo, ne, nebo co? Ne, to jednou se mi, protože... No, přátelé, to nešel, protože došel, jo, už vím, došel papír na jizlíku, tak jsem si na něj vzpomněl, no. No on měl takovou spotřebu, já nevím, co s ním dělal, on to měl na ty básničky snad, nebo co, nebo já nevím, co vůbec jako s tím mohl s těma papírama dělat, to bylo hrozný, to je vždycky bylo. No a kde budete bydlet teď? Prosím vás, přátelé, pane Arno. Já už vás nechci dělat obtěžovat, no já jsem si zajistil hotel náhodou v Praze, tady kousek odtud, tady na Žižkově, a budu delší dobu teď přebývat hotelu, takže... Takže tady mohl bydlet samozřejmě, ale lepší bude, když máte ten hotel. No mám ten hotel, lepší, takže já si myslím... Pohodlí větší, že jo. Takže ještě jednou, na Hýla nemáte dobré vzpomínky. Nemáte na Hýla dobré vzpomínky. No, abych řekl pravdu, pane Arno, tak jsme rádi, že vypadl. Dobře, tak já mu to... Ani snad vyřizovat nebylo, to by ho moc ranilo. Tak, dobře, tak já už pomaličku půjdu. Tak nashledanou, pane Arno, těšilo tak, nás. Mě taky těšilo, jsem rád, že jsem tady u vás mohl přespat. A dobře, tak, takže nashledanou. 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 Nashledanou, pane Arno, nashledanou. No, konečně vypadl. No, pojďte řeknu teda. Co je s tebou, Růženo? Ne, nic, ale prostě já jsem se na ně tak koukala. A ty podáš s tou maskou, nebo co? Ale ne, prostě já jsem se na ní dívala, ale můžu ti říct, že mě v něčem teda fakt připomínal Mirka, jo, ale je daleko hezčí. Já najednou zjišťuju, že prostě, já bych si ani nepřála, aby si tu masku sundal. Starý pán vůbec má nebo nemá, to je jedno. Ale prostě je úžasný. Ty seš teda opravdu taky. Jestli ho Dominik přijme. Tak proč ne? Druhý táta. Dominiku, pojď sem. Co je? Líbil se ti ten pán, co tady teďka byl? Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tudžhořovi. Do příště, naschle a navi. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tudžhořovi, aneb byli jsme a budeme. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tudžhořová, Jiří Lábus, Páťa Tudžhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrek, Oldřich Kaiser, Arno Dostálek a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus.
Arno! Arno, pane Arno! Co pak je? Já se omlouvám za naše, ale mě to najednou všechno došlo. Víte, já jsem vám chtěla říct, proč byste chodil do hotelu. Já, teď. Teď podívejte se, teď můžete fakt bydlet u nás. Jo. Počkej, to... Já jsem vám chtěla jenom prostě nabídnout, že co byste... Co to hraješ na mě? Co to hraješ? Co já nic nehraju, já... Počkej. Já jsem vám jenom chtěla, pane Arno, jako říct, že můžete prostě bydlet u mě. Já tam mám pokojíček, já prostě nejsem závislá na našich. A když jsou naši, prostě oni jsou někdy takový jako... Jo, takhle. Někdy jsou šílení, jo, někdy jsou takhle. Přiblblí, jo, oni prostě nejsou in. Jo, takhle. No. Jo, takhle. Co pak? Jo, takhle. Co takhle? Jo, ano, no, já... Ano, jako Arno, chápu. No ne, a vy jste, vy se jmenujete... No, já jsem Růžena. Růžena, já jsem zapomněla, no. Ne, teď jste byl u nás, že jo? Ano, já jsem byl u vás, teď, ano. A vy jste byl u nás. Já vím, ano. A voda, odcházel jste? A Hill bude někde, ten jak jsme se tam bavili, teď ten on... Ten pán druhej, ten tu není. Byl jste u nás, bavili jsme se o Šlincu, ano, ano. Co, no. Jo. No, jak máma prostě. Jo, byl, já vím, já jsem byl u vás, jenom mě zaráží, že někdo mě tak... No, dobře. Já jsem prostě jenom chtěla, pane. Dobře, no, dobře. Nic, já jsem vám chtěla prostě ve vší slušnosti, prostě, jo, podívejte se, protože kam byste chodil, jo, a proč jako zbytečně utrácet za hotel, tak jsem si myslela, prostě, že byste mohl být u nás. Já to prostě snažím a prostě jako vyříkám si to, jo, všechno, ale prostě můžete bydlet u mě, v pokoji s Dominikem. Je to by šlo? Víte, který Dominik? To je ten spratek malinký takový, ten... No, tak to jste jako trošku přehnal. Promiňte, já se tak. Takový ten... No, ten malej takový, on je strašně chytrý, jo, vzdělaný, jo, inteligentní. Jo. Já myslím, že by měl pochopení. Co je? Šílený, ty auta, to je hrozný. No, to je hrozný, Ježíš, má ten se smejk málem tady, ty jezdí hrozně, ty vozy. Na tři kola, to snad ne. A má majáček, to jede vláda určitě, no jo. Ať podle vyhlášky má mít čtyři kola, ne? Nebo jak to dneska je? To je no určitě. Nevyznám, to je jedno. To je různý, to jede vláda. Asi někam na meetingy jedou. No, Ježišmarja. No jo. Kolika to je dneska? No jo, no. To tam bude muset být. Ježišmarja, těch je zase. No. Čtyři vozy, jestli jsou plný, teda to zase budu mít. A co tam děláte? Vy pracujete pro nějaké strany? Volební? Ne, to ne. To ne, ale prostě tak jako dělám takovou jako referentku, tak se jako starám. Aha, jo, tak to je. Ukazujím jako všecko. Jo. Ukazujem, že začíná pršet. Teda, chci říct, jako Prahu jim ukazuju prostě město a tak je provázím, no. Je. Prostě dobře. Všude, kam se dá. Prostě, dobře. No nic. Takže bych mohl... No právě, no, to jsem vám chtěla nabídnout. Pojďme si o tom popovídat, tady začíná koukám pršet, pojďme, tady je taková, tady je non-stop hnedka vedle, pojďme do toho non-stopu si sednout, co říkáte na chviličku. Jo, no tak dobře, tak já nejsem oblečená. Máte teplákovou soupravu, koukám jenom takovou, no. To nevadí, tak jste si jako odskočila, no bože můj, že jo, co to. A vy jste Růženka? No dobře, ale je blbýmě, tak budu panu. To nevadí. Co? Tak no, to nepojďte. Já jsem taky jen tak, no. Dobrý den, prosím vás, můžeme si tady, vy jste ten non-stop kavárna, že? Ano, non-stop. My jsme si chtěli dát, prosím vás, jestli možno kávy, dvě kávy bychom si dali. Prosím, pojďte ke stolu. Tady je to na dlouho. Tak půjdeme tamhle, ne? Tak dáte si něco, nebo ne? Půjdeme jinam. Půjdeme jinam. Já. No tam to je strašné. To vás cucne. Ani nevíte jak. To je hrozný. A tady, co tady bude něco vedle? Tak někam jinam. Naproti tamhle, podívejte. No, tamhle je taková nějaká... Jo, tam je to příjemný. Tam je takový tam smítino. Tak pojďte tam chviličku ještě tam. Tak pojďte. Opatrně, aby zase se nešmejklo nějaký to auto. Opatrně překá. Můžu vás jít za ruku? To snad...
Ale pojďte, tak pojďte. Dobře. Vy mě vemte taky, já už taky špatně chodím, tak. Ano. Takhle pojďte, opatrně, tak. Takhle ta... Jdete má... šikmo? Co, jak to šikmo? Takhle. Jo, já trošku na vás směrem, že? No jo, tak se nezlobte. Tak dobře, no. Tak už jsme to přešli. Tak. Ruku, ruku, za co mě držíte? Je, to není ruka, ale Arno. Mě tady jste ďábel. Je, dobře, tak. Dobře. No, tady to vypadá pěkně, pojďte. Pojďme sem. Pojďme sem. Tak. Ne, pojďme sem. No, říkám já, snad už nejsme v non-stopu, proboha. Ne, to přece už ne. Tak pojďme, dobrý den. Dobrý den, prosím. Můžeme tady stoleček pro dva? Tady prosím, tady nikdo stejně není jiný, takže pojďte si sednout. Dobře, tak já jdu na ně. Co si dáte? Já bych si dal asi kávu, bych si dal. Na co vás můžu pozvat, Růženko? Já jsem latte. Cože? Latte. Já si dám, já jsem normálního Turka, jestli mi udějte takhle. No, asi. Máte latte? Co? Jsi máte latte. Latte máme, prosím. Latte? Dáte si latte? No latte. Dobře, tak latte a Turka. Turka a latte. No, latte. Nebo latte a Turka, to máte jedno, do jaké kombinace? Ne, já si dám latte. Já si dám Turka. Dobře, to znamená latte, dáma latte, pán Turka. Tak ano, dobře, tak jo. Něco k tomu? Ne, to já to myslím, já, nebo jestli máte hledat, já budu mít jídlo v hotelu, to já budu mít hotelu jídlo. No. Já si mám, pane Arno, chtěla říct, že... Co pak? Prosím? Cože, ne, nic, už nechceme, my jsme se objednali. Já jenom, tady nějaký maškalý bar, nebo co se tady děje? Prosím? Že ten pán má masku, nějaká... No a co? Předvolební komedie, nebo co to je? Nebo, co? Prosím, legrace nějaká, ne? No to není žádná legrace, a co je tam do toho? Dobře. Co to divný ty lidi. Co to povídat? Teda když jsme u toho, já nakonec děkuju tomu vrchnímu, že to takhle nakous. Ale... Nic jsme nejedli. Ne, myslím jako... Jo, rozumím. Takhle, jakože to nakous. Myslím jako, že to začal takhle. Ano. Máte hlad? Ne, já nemusím, já si dám hotelu něco, tam, já tam mám hotelu, servis. Ne, do hotelu už nepůjdete, pane Arno, já jsem vám... Ne. Já jsem vám říkala, já vám prostě nabízím můj pokojík. A víte, jak to teda teď, teda řekl ten vrchní, tak mě to je úplně jedno, jestli jste... Jestli je to maska nebo není, to je prostě jedno. Já si mám, pane Arno, chtěla říct, víte, já měla vztah s Mirkem, s tím vaším kamarádem. S tím, jo, no, s tím vaším. No, a to nevyšlo, nebo co bylo? Ale ne, no tak byli jsme spolu už, já nevím, asi, no dost dlouho. Tady je prosím káva, ano. Tady jednou Turek, prosím, a tady jednou latte. Já s ním byla asi, no už takových, jak mi teda Dominik spočítal, tak už 19 let. On u vás bydlí tak dlouho? No. Aha. No, takže to je šílený, to se najednou potřebuje všechno. No. Já ne, prostě neříkám, jako on byl dobrý, jo. O Dominika se prostě staral, byl bezvadný a já jsem ho prostě, takhle, já jsem ho vzala z toho důvodu, protože najednou, když se Dominik narodil, tak jsem si řekla, na to budu sama, že jo. A najednou on byl po ruce. Po ruce, no dobře. Ne, takhle, po ruce. Rozumím, ano. A tak jsem si prostě najednou zase začala prostě uvažovat rozumně, jo. A říkala jsem si, proč bych já kráva byla sama, jo, když můžu mít Mirka vedle sebe, který se prostě bude starat o Dominika. Tak jsem mu prostě jako přijala, jako za svýho. Jo, takže je to vlastně jako nevlastný táta, to není jeho. To není, to on si myslí, že jo, ale tehdy jako tam byla aféra s tím ručníkem, ale tak na dlouhý lokte. Yeah. Jo, takže pane Arno, a já najednou prostě zjišťuju, jak jste byli jenom pár vlastně hodin u nás doma. Ano. Jenom to jednu noc, jak jste přišel, já jsem dobře viděla, že... Ano. Že jste přišel a že bylo to jako příjemný, ale pak jsem prostě zjistila, že to je něco víc, než jenom taková nějaká povrchní jakoby prostě nějaká zamilovanost. Prostě najednou jsem zjistila, že to najednou přeskočilo z mý strany, to přeskočilo určitě. Jako jiskřička, že... No, já nevím. Jo, asi jo. Prostě jak se tam říká, no. Jiskra. Najednou jsem si říkala,
Ta jiskra prostě přeskočila z těch vašich dvou dírek. No z těch, no ze třech teda později. Jo, já musím, prosím na slánku, poprosím o slánku tady. No dobře, ale nejdřív ta jiskra jako přeskočila ze dvou dírek. Tady nahoře. Brčko mi dejte, prosím, brčko myslím, teda brčko. Brčko? Vy máte kávu? No já, ale potřebuji brčko, prosím vás. Tak. Tady prosím, tu moresi. Tak, já musím pít takhle. A je to. Tak, já to vzal hopem, ať jsem to nevoslať. Já stejně mám trochu cukr. Já to byl fofr. No jo. Tak. Pane vrchní námec ještě jednu kávu. Ne, to by mě zabilo, prostě. Ne. Tak ne, tak ne. Tak radši už ne, děkuju. Tak si víte, latá. Ne, já tady ty sračky, já tu mám rád přirozenou kávu a takhle, no. No, to jsme to skončili. Jo. Můžu vás držet za ruku. To, co říkáte, mě se obrátil život o 360 stupňů. Kotulik. Tímto vaším monologem, co jste právě řekla, drahá Růženko, to je něco úplně... Mně si najednou, proto jsem se tak odmlčel, vy jste, trošku jsem asi zbledl, to jste možná poznala i na té masce. No, že, úplně no. A najednou, víte, já, to, co říkáte, to je balzám. To je něco tak něco nádherného a tak něco vroucího pro mě a něco tak úžasného, že já úplně mám pocit, že já už nejsem ten Arnoldo Stálek, ten starší muž a já si připadám jako 17-letý puberťa, který by chtěl skákat přes kaluži a který by se chtěl hodit do kolbecínské rozhledny a který by chtěl moc hodit se všude a který by chtěl skákat a jančit a dovádět. To se dá obarvit ty vlasy, že všechno dá. Peníze na barvy. Ale ne, to chci říct takhle, to všechno se dá. Dá se. To všechno. Ano, dá se. To je něco. Budeme spolu. To je něco nádherné. A já můžu se u vás? A co mi tomu řekli v rodiče? Ale rodiče, ty kašleme. Rodiče, a co? Tak jsme svý prostě. A láska se neptá, smíli nebo nás. Nepak, láska se neptá, láska žaluje, láska křičí, láska volá. Já miluju! Prosím vás, klid, nebo vás tak vyvedeme. No, vy nevíte, co prožívám mi, chudáku, s tím pitlovskej. Hovado. Prosím vás, tohleto. Ne, Arno. Já se budu prát za lásku. Já se dovedu prát za lásku. Já si ten, jo. Nemáte pochopení pro... Prosím vás. Jste asi nikdy nebyl zamilovaný, co? Třikrát, vždycky to bylo špatně. No vidíte, já jednou... Máš ksek. Já jsem... Kopně ho. Co? To ne, ale se ty nemůžeš, vidět. Ne. Tak prosím, plaťte, prosím, zaplatíte. Ježišmarjano, jasně. No jo. Samozřejmě, že zaplatíme, nejsme nějaký žadráci, aby jsme neplatili. Jasně, to jsem zase někdy podaná. Vidět. Podněke. Ne, nadarmo se říká květen lásky čas, byl první máj, lásky čas, růžo, růženko, to je něco tak... Říkej mi růžko. Jo, dobře, vy jste, nevadí vám, že jste evidentně mladší než já, o několik skoro staletí, bych řekl, symbolicky. Záleží na věku, co? Na věku, ale absolutně záleží, teď jsem zrovna četla nedávno. Jo. No, že nějaká babička. Co je? Hoří s vnukem. Ježišmarja. Dobrý, láska, úplně sen začíná. Jo. No tak co mi ne, že jo, tak to všechno jde. No tak prosím vás, teď zaplatíme vám. Ježišmarja, já jsem si zapomněla, teda nemám... Já tady, ta kapsa, zaplať. Tady je prázdná kapsa. Moment, ale já jsem přece, když jsem měl peníze. Co mi nenechal v hotelu ty peníze, to by bylo mrzuté teda. To by nebylo příjemné, kdybych nechal peníze v hotelu. Já půjdu napřed, jo? Zatím, čekám tě venku. Tak prosím vás, budete platit nebo ne? No budu platit, ale počkejte moment. Co se tady svlékáte, prosím vás? Já mám v trenírkách nějaké drobné... Vidíte, prosím vás, neslíkejte sem tady, tak... No, ale počkejte moment, tak... Arno, proboha, Arno, no, co se slíkáš, tak ještě ne, tak ještě my jsme doma. Ale já mám trenírka peníze, mě se to někam zatovolá, tam jsem měl ještě nějaké určitě drobné... Moment. Prosím vás, co to za trenírky, Sokol? To je Sokol 1943, to je divný. Počkejte, nechte si to, prosím vás, ty vaše poznatky. Prosím vás, tak to, víte co, znáte Mirko Hýla? Jsem přece chodíval. Jsem chodíval. Napište to na něj. Prosím vás, žádné na něj psání. Turka a Latár, napište to na něj, pojď.
Pojď, Arno. On sem snad někdy ještě přijde. No, on vás určitě. Tak už radši vypadněte, prosím vás, komediantská. No a tamhle, co to je tohle, to s tou maskou tady dělají nějaký recesisti pořád, recesisti. Pojď, Arno, pojď. Máš krásný šlinc. Pojď. Jsem se tak rozčílil. Moment, já se to zapnu. Moment, růženko. Ježišmarja. Nezlob se, že jsem na bosu, ale mě došli fusek. To víš taky už ten život je. Tak jdeme. Nashledanou, nebo vlastně s Bohem. S Bohem. Ne, drzost, nezaplatí, ještě jsou drzí. Hajzlové. Arno. No. Ve dvou. Uvidíš, to všechno zvládneme. To víš, že jo. Pane Bože, díky. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tůčhořovi. Do příště, naschle a navi. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tůčhořovi aneb byli jsme a budeme. Autoři Olzi Kaiser a Jiří Lábus hrají Božena Tluťhořová, Jiří Lábus, Páťa Tluťhoř, Olzi Kaiser, Ružena a Patrek, Olzi Kaiser, Arno Dostálek a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Olzi Kaiser a Jiří Lábus. Musí to dneska nějak pálí, vole. Jo, hele, aj tady, no, Páťo, no. No, člověče, počkám. No, pojďme na mě. Hele, vedle tebe, ale budu poprstanej. Ale tak ještě mám dneska jenom takovou jako mírnou hladinku, no. Takže ti to pálí, jo, říkáš, ukáž teda, no dobře, takže s tebou bude řeč, jo. No, i padá to, že ještě, jo, dneska jenom 20, vole, 10 zelených, vole. No, už to nevypadá. Tak. Tady to máte, pánové, prosím. No. Tak co? Tady je ten nádherný dort. Páťo, když jsi ztratil, se vůbec nechodí, vole, ke stromu. Ale když jsem vám říkal, jsem dělal v té jídelně, že jo, každý den teďko. Co jsem dělal, prosím tebe? Co jsem tam dělal, ty švarnil, jo? Nemazovali jsme, jo. To pak museli blejt celý den, ty žáci, ne? Po těch tvojich rámorách. Ano, tak no, tak aspoň bylo něco k jídlu, že jo, u nás doma. Ano, tak o to víš, že... Já to o nás zase nalijím. No to bys mnul tak jako vždycky, když posledně jsem ti taky přece donesl. No, byla rajda. No, byla to rajda, ale měl to být karbenátek, no. Máš vždycky tak přeště, to je zajímavý, vždycky z toho vyšla rajda. Člověče, představ si to, no tak... Ale nic, no tak, dej sem, hele, dej sem tu zelenou. Tak se, chlapi, ale jak začne zelená... Tak potom pak to je ošklivý, ale že zelená pak to končí hrozně. To bys měl ale volit zelený, ne? Ale dej pokoj, ještě budu tyhle ty, co se furt přivazujou tamhle někde, člověče. U nás taky, tam se přivázali k baráku, člověče, jo. Že, ale rubuka se odvázala předčírem. Ta tu vypadala 15 rubu a pak šla na mítink s komunistama, člověče. Ona podpore toho jejich. Jak se jmenuje, ten Filipes, no ten, ta Ropucha si představ, no to je úplně se zbláznila. No, Ropucha, jo. Chodí v rudý košili. No, ta úplně zešíla, prosím tě. No.
Ježdě, vole, Rudáre, puka, vole, no, svítí, vole, teď jde, ona má ještě facko deskuje, ty tady, vole, rozumíš, vole, tady, jo, tady, ve, zadu jezda, vole, tady, vole, srp, vole, tady, jde, vole, to je... Ta vypadá, že opravuje silnici. No, no. Když tam demonstruje, taky co ty, blbá. Co ty, Paťo, co ty, kluko, hele, vypadáš dobře. No, dej pokoj. Pánové, jsou tady ty zelený, ale já za to naručím, pánové. No, dej, já za to naručím, tak jeden, dva, tři, čtyři, pozor. No. Můžete přejít přechod, je tam zelená. Ale pokoj s těma zelenýma. Tak jo, ano. Hello, hele, mám tak pokoj, co děláš? Udělám mláček, ne, vole, zase se rozjíždíme, vole, teďko v rozumák, vole, pak to začne rychlíkem, vole, Panonia Express, vole, už to tam jdem, jdem, no, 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 jaká ruška? Ruška? No, ruška. No, ta tvoje. No, já nebyla, člověk. Ne, no, já bych si si všimne, ona tam má ještě držáčky, ale to, ona tak... Ty, ona tak kdyby přišla, ta by odešla jenom kombine, vole. Takovýhle řeči, člověče, ona vyběhla, je to asi... Je to asi týden jenom v teplákách, jo. No, županu a tak už ještě to vrátila. No, nevím, kde jde, no. Hele, moc nevolá, jsem ji viděl, vole, s nějakým, vole, frajerem, vole, bílý vlasy, vole, vole. Co to šel, vole, takové nedírky, vole, mi přišlo, vole, jako když má, vole, jako, já nevím, když má něco na sebe zmaškaný, vole, nebo takovýhle něco. Čo? Co? No, vole, se mi potkalo, vole, tady, vole, po ulici si už trádovali, úplně, vole, zjančený, vole, rozumíš, auta právě brzdili, vole, kvůli ním, vole, přechod, nepřechod, vole, tě upozorní, vole, červená, nečervená, vole, stela, šli si to, pak, vole, šli tamhle, vole, do toho, vole, do parku, vole, tam, vole, blbili, vole, honili se mezi břízkama, vole, takhle se blbnul, no, vole, podsrali to, vole, nějaký stromečky, vole, ty tam nasoupli, vole, zelení, vole, také vyhnali, vole, rozumíš, že jde na stůl, vole, absolutně přimražený, vole, rozumíš, jako, vole, jako, vole, kolik kole někde v tam. A jako říkáš, že měl masku ten chlap, nebo čo? No, vole! To já, mám masku. No, vole, vole, jak když, vole, zmaškarní, vole, no, vole. Já, no, vole. Co ty? A bylo na ně, vole, vole. To byl ožralej, ne? No nebyl, vole, jsem měl, vole, akorát 30 piv, vole, a 10 panáků, vole. No tak to jsi jídlivej tím pánem, no, vidíš, vole, mě to pálilo ještě, vole. Jsem to nedrbal, vole, jak mě to pálí, vole, jak mě to začne pálit, vole, tak to radši nedrbu, vole. No, to ale znáte ten... Počkej, takže ty jsi tam někde viděl, jo? No, když já, vole, jsem viděl s tím frajerem bílým, vole, pane Einstein, vole, Klaus, vole, nebo nevím, vole. No tak to asi, no tak to byl, to musel být... To musel být Arno, teda. Čo? No! Ale je ten Dostálek, Arno. Jaký Arno? Aj, ne, no, to tak... Pově... Ty jsi nějak zblednul. Ty, vole, ne, hitma to Hýla, vole, ne. Čo? Ten nej, vole, očím, vole, toho, vole, toho zpratka, vole, malýho, vole, jak jsi říkal, že je inteligentní, vole, jak byl zemů, vole, tamhle na čáře, vole. Jo, jo. Ať no, si... ale počkej, no, ne, to ten Hýl už přece ten je... Ten má tu Nobelovku, že jo, někde. A kde je? No ten je furt v Paříži. Pořád. Ty vole, v Paříži, vole, říkám, vole, že nějaký dovoze, nějaký, vole, lovel, nějaký prachy, vole, ne. Eura, vole. Taky ale bych se mohl přijel, ale... To bude no. Francouzský večer, ty vole, to ale bude... Ale ne, ten tam, já teď místo něho, místo něho přijel ten, ten jeho kamarád Arno Hergot, já to mám taký bordel, no, no a, no, no a, tak chtěl u nás bydlet, že jo, tak jednu noc byl, no pak odešel, že prej bude bydlet v hotelu a Růžena za ním vyběhla. Ona šla za ním? No jo. A jak je ten? A to je nějaký mladík? To je mladík, no. Nevím, no. To je mladík, co, ten? A prde mladík, to je stejný jako ten. Ten Darmoš Droudhýl. Počkej, no. A proč za ním běžel, ale je hrba. Já bych se říkal, že píše o nějaký vlastně, že to bude prachy. No nevím, no tenhle ten Arno zase ilustruje babičku furt, no. Cože? Co? No, počkej, on je v tetovacím salonu. Jo, on takhle, on ilustruje jakou bábu starou. Ne, Jak vole ilustruje? Jo, jakože na ní maluje na nějakou bábu, jo. Ne, ilustruje, to jsem si taky myslel, že ilustruje bábu. Teda on ilustruje, no, že rozumí. Jo, že kreslí. Jakože kreslí, jako maluje, vole, omalovanky, ne, no, asi něco takovýho, no. To tak on dělá omalovanky, no, ty, vole, to bych chtěl vidět, tak už no. Se pozví, jedná pomaluje 100 korunů a dáme si 500 let, vole, až pomaluje 100 korunů. Jo, to už, no, ale, no, takže, no.
Ergo, to pivo je dneska dobrý, ne? Ty, tak si... Hele, další, posílej to sem. A jsi pročistil trubky, nebo co ty? Co ty, Vrbko? Dej mi pokoj, vole, rozumíš, vole. Tohle, vole, já furt mám, vole, starosti, vole. A co, jakým starostí, vole? A ne, vole, jestli těch měsíčků, vole, bylo, kurva, kolik jich bylo, vole, jestli jich bylo 13, vole. Dej si pokoju, že jsi to pořád zajímavé. Dej to povídáš. Co jsem říkal, ne, vole, ne, o ty absolutně rovný holce, vole. No jo, no to, to už známe rovná, tohle, prosím tě, pořád to známe, to tam vidí, tohle. Vole, s tím, vole, otravuje v každý den. Že nevím, vole, kolik jich teď bylo, vole, jestli jich bylo 14, vole, jestli tam bylo těch měsíců, vole, víc těch československého přátelství, vole, by se člověk posral, vole. Ale prosím tě, no. Člověče, u ropochy, k ropuše přišli jehoisti, si představ. K ropuše do bytu a ty tam čukají, jo, dva, jo, a ona říká, kdo je? To nám říkala ropucha, mi to říkala. A koho? Koho vyští? Ale jehoisti přišli. No já vím, ale čukali. Koho? Říkali. Koho, vole, nevím. Jo, ale prosím tě, to je taková ta sekta, jo. Oni tam čukali na ropuchu a ropucha říká, kdo to je? Jo, nevím, a oni říkají, jehoisti, chceme si povídat. A ona říká, kolik vás je? A oni řekli dva a ona řekla, tak si povídejte. To je dobrá. Co jim dala? Ne, co? Ne. Ona, prosím tě, no. To už je na to skoupá ropucha, to už ji snad ani nemá. Ale prosím. Ne, ne, viděl, tak chodí s Belzebubem furt. Ne, pánové, ne. Já jsem to, já už jsem ji nechal. Já jsem jo, nechal, už takhle, jo. Nám při svadební noci se to nepovedlo a moc kdo by jsem řekl, konec, člověče. To bylo hrozný. Já nezapomenu, jak si koupila ty zlatý štekle, vole, ty střevíčky, vole. Je, to byla svatba, ježiš, já to vzpomenu, ježiš, 3 dny. Ty vole, tam mělo, vole, iksáky, vole, rozumíš, to je rozjetý nohy, vole, furt, vole, od rána, vole, teď, vole, nese ty balancovala na těch zlatých střevíčkách, vole, to byla prdá, vole. No to jo, svatba trvala půl hodiny a pak to 3 dny vyšetřovali policajti, to bylo hrozný. Tý krve, jak zvolá v tý hospodě, to bylo hrozný, měli jsme to udělat tady, tady by to bylo levnější. Hele, taky ti volali. Čo, kdo? Kdo, ty bo co? No volali, té ne. Počkej, kdo volali? Je to ten? No, mě volali. Mě volal Karol, mě volal taky. Já mám jenom pevnou, takže mi volal na pevnou. No, mám taky pevnou, mě nevolal teda. To mě nevolal, vole, těhle doma. Já si řeknu, no, on mě, vole, slíbil, vole, že mi volal, protože já miluji, vole, toho, víš, ale vysel. Rozumíš, on mě říkal, to není problém, hele, můžeš ho mít doma, hele, bude ti hrát, vole. Hele, furt, vole, kdykoliv, vole, normálně, vole, mu řeknu, vole, ale vy si zahraj, vole, jo, tak normálně zahraj. Přitom, vole, pane, už je dávno, vole, ty, kule, nekecej, vole, že není mrtvý. No Elvis, to nevím. No ty vole, je dávno mrtvý. No je, to víš, jo. To víš, jo, teď vím, ne, v tom Memphisu, tam má normálně rozmezlý hrobeček, mají tam je plno lidí, vole, to víš, jo, jak, vole, jak by ho mohl, vole, udělat asi, vole, ne. To je blbost. Tak ho tu, ty vole, co? Dneska už to jde, no, tak ho bude klonit, ne? Klonit, ty vole, ale to si dělal prdelně, kdo ne? No, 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 tak ho nakloní, ne? No, co, to dneska už to není problém. No mě volal, víš, co mě řekl? Co? On mi řekl. Máte pevnou linku a když nebudete volit, tak vám dám mobil. No tak já ho budu volit, no, budu mít mobil. No ale že mě nevolal, čověče. Ale víš, to mě přišlo, pohled mě přišel. A od koho? Od Milouše. Jo. Jo. No jaký jsi ho viděl? Najednou prostě poslal pohled, já jsem se na to, ono to přišlo na Boženu, já jsem se na to mrknul, že jo, tam bylo, hele, posílám ti pozdrav, pích, pích, byla tam úl, tam byla včela. Ona ti zahybá, Božena, z jakejše, jo? Ty vole, je! No, tak to by mě tak nevadilo. Tě upozorňuji a rozumíš, že mě by to vyvolalo, ale tě nejí program, ale rozumíš, normálně, ne, hele, měli bych, vole, 17. vole, důchod, vole, nebo já nevím, vole, co mě říkal, vole, rozumíš, vole, 26. vole, plat, vole, jo, nemocno může být, furt, vole, furt mě to bude sypat, vole, rozumíš, cinky, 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 a to mě vyhovo. A říkali to pivo za 2 koruny. Za 2, jo, mě říkal, vole, kdo. Pánové, když jsem šel z okna. Ale jo, proč jsi chytal? Já už se probouzím. Ale jenom jsem chtěl povedat,
že neverte tomu. Verte strane, verte komunistickej strane, lebo to sú pozitívne výsledky, ktoré nám ukážali 41. výbor. Keby nám to neprerušili, tak by sme pokračovali v tej našej politike a nemali by ste nič, ale mali by ste všetko. Ale prikrejalo sa odkopal, prikrejo! Vždycky to na tom rohu, čo večer, to je, on je tady furt. Tady furt, to už takový vlák, se říká maskotová, jeď. Jeď. Nešťuraj. Prosím tě, vypni ho, že když hodíš kačku do Forbesu, prosím nešťuraj tebe, to je hrozný tohle. No dobrá. Hele. Kolečko, ještě jednou to otočíme. No, dáme si ještě teda, no. No ale že mě nevolal, to je divný. No, nevolal tě, tak ti volal ten druhý, no. Dnes, od komunistu, ne? Taky ne. Jestliš tenhle, no. Jo, tak jak se jde. Jestli oni nepočítají s tím, že rovnou budu volit, víš, takže rovnou jo? Ten a ten Paroubek, že jo, tak víš, že... Víš, že nemá šanci, že jo, to je jasný. Jo, ono to je jedno, ne, vlastně. No, akorát, vole, Paroubek, vole, ten ti, vole, opravdu, já tě můžu upozornit, vole, jak jsem se naslyšel, vole, opravdu, prej férovej, vole. No já taky slyšel. Absolutně, vole, férová holka je Maruš, vole, ta tě upozorní. Jistě, no, proč jsou tvoji Maruš? No, počkej, to známe už. Tak, pánové, tady je poslední kolečko, budeme končit. Hele, a co tobě ještě říkal? No mě říkal, on mi volal a říkal, já jsem se optal, a jak to dopadne s Ropuchou? A to se jenom spál a říkal, že, a co za to zeptám strany zelených? Tak si dám ještě zelenou. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tudžhořovi. Do příště, naschle a navy. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tudžhořovi, aneb byli jsme a budeme. Autoři Olzi Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tudžhořová, Jiří Lábus, Páťa Tudžhoř, Olzi Kaiser, Ružena a Patrek, Olzi Kaiser, Arno Dostálek, Mirko Hýl a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Olzi Kaiser a Jiří Lábus. Co si dáte k snídani? Jako vždycky. No, uděláš. Jo, takže. Udělej ty vejce. No, vejíčka už nejsou, Ježíš, já bych zase Maria, musel, ale vždyť to, vždyť víste. Je tam ještě ten tvrdý salám. Ale včera zase Růženka ještě v noci jedla. No, já už nestačím nakupovat, ale asi jo. Ale... Aby nebyla po mámě, to by byla tragédie. Ježišmarja, kdyby byla po mámě. Arno, měli byste... Teda, já už, no dobře, teď je to, já už taky nevím, to jsme si na sebe teda ušli. Ty seš ale pořád Jáchym, ty seš můj dobrý Jáchym. Jo, no snad, jo, no. To jsme si na sebe ušili teda. No jo, no to teda ti řeknu, já už jsem úplně vyřízen. No jo. Já to už, ono to sice je krásný, jako když jsme tady běhali dále po Petříně jak blázni, teďka já s tou kulhavou nohou, taky jsem mi blbě, teď to víš, mám tu artrózu, že jo, teď ona, pojď, křičela na mě, Arno, dohoň mě, no, Arno, předhoň mě, já ti taky něco za to udělám, no, pojď, tak skákala jak divá, to bylo hrozné. A čí to byl nápad s tou maskou? No to byl přece tvůj nápad, vidíš, podáme si jaký jsou. Mě nenapadlo, že by se Růženka mohla, no tak, teď je to tak odporná maska. Ona je úplně blbá. Do masky se zamiloval, do dírek, ty máš taky tu masku, ale Mirko, ty už to máš tak ožmoulaný. Je okousaná celá, mě líbe, no, ty to je strašný, prosím tě. Minule tam prej nechala jazyk, si mi stěžovala. No jo, 15 minut, no. A zda přislali stonožka, když jsi nebyl doma, tak jsem to musel vřizovat dohromady. No tak jsme byli jak sněmský dvojčata. Ožmoulaný to máš i ty. To já vím, no to je to všechno. A co budeš dělat? Já vůbec nevím. Já je to sice hezký, ale opravdu už to, jako člověk začíná odkryješ mít... Odkryješ se. No.
možná by bylo na čase říct, jak to vlastně je. Já to budu muset udělat, no, ale ona je tak zamilovaná, že ona je zaslepená doslova teďka. Víš, jak se to říká, lež má... Lež má dlouhý lež má nohy. Krátký! Ale malý boty. Počkej, to se říká? Jo. Lež má dlouhý nohy, ale malý boty. No. Takže to musí ty nohy bolet v tom smyslu. No, to je ten smysl. No, to já už nevím, já vím, že mě to říkala moje pratchýně. To už je hodně dávno teda. No, teď já už si ani taky nepamatuju. No, to děláš dobře. No jo. Já jo. To byla taky maska. No, no jo. Pak co si dáte? No počkej, tak vy mladí. No, nech si toho, ty legrácky, mladí. No jo, tak počkej, ona. Arno! Copak, broučku, copak? Miláček se ti zbudí. No jo, tak musím. Tak co já, Arno, počkej mi na chvilku. Je, už zase, nechceš tam zase jít, ty chviličku. Ale já už taky nemůžu, no, Mirko. Ježišmane, tak tam. No, tak mi... Kdyby přišla listonožka, tak bys nás poslal listonožku na chvíli. A to bys snad poznala. No ale ona je tak blbá, že ne? No. Tak ukaž, půjč mi. Počkej, vem si to. Udělej, naksát mi to, Vaške, počkej. Jsou tam ty lice ještě nějaké. Ale nejsou, tak udělej chleba. Už to másla tady je ten margarín. Naposled, ale. Naposled. No to běž tam, no. Já už taky ne. U každý jsem tu tak. Tak, vem si to, tak, ani. Ani. Růženko. No co já, tak pojď, Arno. Už jdu, už tam budu. Já. Ano, už tam v tobě budu. Arníko. Už budu, ano. Tak, už jsem tam. Ale nebudeme spolu moc mluvit, jo? Tak. No, to je peklo tohle. Kdo by tušil, že to takhle dopadne. No jo, no, to jsem si tak zavazil. Tak ona jo, jako jo, ona je celá blázen. Arno. Jo, necháme to na zítře. Co je? Co? Tam byl chviličku, jenom musíš na díl. Já jsem řekl, že to necháme na zítře. A co řekla? Říkala něco? No, že je to divný, no. No, že pořád, Arno, chodíme spolu a málo jsme spolu. No jo, no tak já vím, já už nevím, tak za chvilku bude snídaně, miláčku. No, tak dobře, já... Já tam... Nábočkej, vem si. Dej mi tu masku zase, Ježmarja. Já to tady připravím. Připrav to, já si jdu k tobě chviličku. Já tam jdu k tobě, už jsem tam, už se... Ale divný je, jo, že to nepozná. No to já nechápu, tohleto. Ale taky podívej se. No ty máš třas ale v pravý ruce, já mám levý, tak to přece je tak nápadný, že to musí poznat, přece to není možný. No jo, no to víš, pravá i levá jí dělají dobře, no. Právě, no. Ne, už jsem u tebe, já tam... Aby se v tom prase vyznalo. No ty mladý děvčata, to nebejvalo dřív, kde pak. Já si vzpomenu, jak jsem vyřezával, když jsem měl Zdeničku topůrko. Vyřezal jsem topůrko a odjel na rok a jí to vůbec nevadilo. Nemusel jsem s ní bejt, jo, dneska. No. Au, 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 au. Co pak se děje? Prosím tě, ona tam má, ona má dutky, ona má, začala mě šlehat dutkama, to chce vidět, jak mě to bolí, no tak já nemůžu tohle, už opravdu to je strašný. Růžko, to ne, prosím tě, ne, tohle ne, to je. No jo, ta už jde do masa. Ta už jde do masa, to už jde. No jo, vidíš maso. Už to bude snídaně, bude hotová. Můžeš... Je tam ještě kus špičku. Jo, počkej, já to rychle. Nakrájej to. Můžeš ke stolu, Růžko. Mirko, tak co je s tou snídaní? Pojď ke stolu. Taky vstaň, zataj jeden z té postele trochu. No, Růženko, no, kam...
Tak snad bohu bylo, snad vypadneš, ne? Tady sedím já. No dobře, dobře. Růženko, sedni tady si tady. Tak já máš budu stát, já dělal. Vás ukažte, já vás obsloužím. Tak, děkujeme. No. Tak. Bohu bylo, tebe teďka trvá ta snídaně, to je strašný, viď, Arníku. Je to pravda, Arníku. Ale no tak, nech to. Arníku. Ale ty seš taková, ty seš šotek, to víš. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Ježíš, co to je já? Ježíš, máte to jak podešev nějaká, nebo co? No, to je chleba starý 3 dny. No, tak co, no, to vlastně není taková doba ještě. Ženko, pořád je ještě chutný. No. Na chleba se vydělává nejhůř, to si pamatuj, holčičko zlatá, tak. No. Jak jsem si vzpomněl na toho Havrana od Poa, víš? Na tu báseň. No, kloval, Havran starý, kloval až ukloval, no, nevím proč. No já taky ne. Zaký Havran. Ale já jsem si vzpomněl na jednoho ptáka. Já si mi se to tak těžko přes tu. Já už to nemůžu dát. Co já? Ale Ne, to ne. Co? Nech si. Dobře. Nesundali si. Ne, já nesundám. Víš, že tě mám ráda tak. Já vím, že si říkám, jestli to už není lepší sundat. Ono to jsme to provedli. Jak z toho ven? Arno. Já si připadám, že jsem v Bludišti na Petříně. Co se s váma děje, ale starce? No a co, ježišmarja, žejhala, teď to máš úplně jedno. Je fakt jedno, co není. Prostě důležitý je prostě, že jsme šťastní. No, právě. No, to jsme šťastní až moc. Já jsem přešťastný teda. To já jsem přešťastný už opravdu. Já jsem vaši šťastnost do hrobu nepřivede do hrobu určitě. Ježišmarja, máte takový řeče černý. Teď, Arno. Co je? Ale nech to, nepíchej mě pořád tady tím prstíčkem namalovaným. Já jsem... Sjela ti. Cože? Vyzívej. Jo! Dobrý, tak. Pa. Hele, nemáš tam nějakou muziku? Růženko, děvenko, mám máš tam... Máš tam pochod Radeckýho, tam... Gramofon, pochod... ale nemá jehlu. Aha. Ježišmarja, máš Volkyša? Koho? Cože? Aspoň něco, prostě, dej tam nějaký něco tam jde, nějaký tam val. Pus zprávy. Ne, dej tam. Dej tam třeba, já nevím, něco, no... Tak... Já nevím, no já Radeckýho pochod už mám... Ty co měl ohraný už hodně, ten byl hodně ten Radeckýho marš, byl ohraný hodně, to jsi měl pořád. Je nějaký punk. Ale punk, to je punk, ježišmarja, já se zblázním. Bobelo, nemáš něco, nemáš nějakou halenku, nemáš něco? Já halenku, kde bych ji sebrala. Teda co to povídám, já nemám halenku, nemám, ale mám tady ještě, tak mám tady vaťák. No, dej sám. Je Tomáš ze Slovenského národního povstání. No, koukám tady ještě, jo, tohle. Děmenko. Ale ne, Arno, počkej, ježišmarja, ty jsi řekli, že prostě budeme žít, co to dá? No mě už to dalo, já už dál nemůžu, mě už to dál nedá. No, já vím, vy jste si oba tak užili, ale přece jenom všechno pěkné musí taky jednou skončit. Zlatá slova, zlatá Boubelo. A aby to bylo pěkné a aby vzpomínky se daly oživit, je dobré zavčasu skončit, než se to všechno, jak se říká, když to nekončí, tak se to může nekončeně... Profláknout. Tak, profláknout. Co jako profláknout? No, prostě. Ne, jako, ale že, to, jako, že už to nebude to, co bývalo, že jo, třeba. Jo. Takhle jsem to myslel. Já že... také jsem byl zamilovaný. Také jsem blbnul, jak se říká, že až to potom pak byl ten nešťastný oheň v té chemičce.
A co to bylo? Jo, to jsi chodil s tou, co tam, s tou laborantkou. No, jak to potom zapálila při tom orgazmu. Co bylo? To jsi mi říkal. No nekecej. Tak to jsou takové vzpomínky. No počkej, to mě musíš povídat, ale. Ne, já ti chci jenom říct, milá Růženko. No spáně to řekni, jak to bylo s ním. Ale na to nerad vzpomínám. No, 15 zaměstnanců. No, a jak to seželo? No, tak jsem byl, jako když ostříháš pudla. Ježiš, tak to muselo být teda fakt hrozný. No, bylo to hrozný, na to nerad vzpomínám. No, víš, milá Růženko, přece jenom jste tady nějaký čas. No, bylo by dobré, kdybyste už přece jenom rodiče mají starost, určitě. To jistě, no, jako každý rodič. No, no a měli byste asi už jít domů, víš? No jasně, no tak jo, teď podám, jasně, ale tak oni zase, naši prostě zase takový starost nemají. Hla, ale půjdeme spolu, jak jsme se řekli. Já bych si ještě něco vyřídil ve městě. To víte, a pak, že jo, půjdete spolu. Přišel, no, tak jo. No jasně, jak jsem ti říkala, hele, prosím tě, nikam do žádného hotýlku. Jo. Ne. Já tě chci mít pod kontrolou. Arno. Hele, a budeš u mě bydlet v pokojičku. Budu. I když naši, hele, třeba budou proti, jo, chvilku. Ale oni potom, táta se dá ukecat, jo. Prostě to já zase na něm vím. Prostě on chce být N, jo. Za každou cenu prostě chce být N. Dobře, jo, dobře. Všecko ti slibuju. Jo. Hlavně... Arnoušku, to ti závidím, že máš kde bydlet. Prosím tebe, nedělej na mě ty obličeje. To ti moc závidím. Já bych hned šel s Růženkou bydlet. Já si myslím, no určitě. No tak teď ještě Boubela říká. No, jo, Arnoušku. Dobře. Tak budeš napřed. No. Jo. Teda, ale vám to sluší. Hledej, pokoj, vy jste jak dvě hrdličky. Ty provokatére, nech toho. Jej, to má tak někdo štěstí, viď, Arnoušku. To byl blbej nápad. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tudžhořovi. Do příště, naschle a navy. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tudžhořovi, aneb byli jsme a budeme. Autoři Olci Kajzer a Jiří Lábus. Hrají Božena Tudžhořová, Jiří Lábus, Páťa Tudžhoř, Olci Kajzer, Ružena a Patrek, Olci Kajzer, Arno Dostálek, Mirko Hýl a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Olci Kajzer a Jiří Lábus. To bylo furt. Božena, kde jsou? No taky se děvře, kde jsou, prosím tebe. Vůbec. Já vím, prostě, no tak ale to se nedalo. A to ani nestojí, že tam by zavolala, prosím ale tebe, když jsi tady trnuli šmará, takovou no, dobu. Tak pak já mám telefon. Ty vyběhneš jenom županu, prosím tebe, takové těch karelovkách, nebo co jsi to měla. Hlavně, že už jsi tady a já mám konečně pokoj. To furt na mě, Božena, kde jsou, abych vás šel hledat a takový. Taky jsi chodil před domem pantoflích jednu noc. Celou si prochodil pantoflích. No, tak prostě. my jsme ne, se prostě rozhodli. Se velice omlouvám, takhle. Vy jste ale... prostě takhle, počkej, no, Arno, já to teda řeknu o našem. Vy jste prostě, bylo to takový, že já jsem prostě jako nabídla Arnovi, že by mohl bydlet tady. Jo, protože jako nezlobte se na mě, mami, ty se trošku přehnala s tím prostě radlem. To se prostě stane, jo. A no, já jsem ti to říkal. Ty to nevypereš, já to peru. To už je jedno, to je prostě za náma. No, a já jsem prostě sama navrhla, že by mohl bydlet prostě u nás a protože nevím, no, pak jsme prostě nechtěli domů a chtěli jsme být sami, prostě chtěli jsme být spolu. A kde jste byli, pro boha? No, tak ježišmarja, to je jedno, no, prostě jsme zjistili, já jsem zjistila, že prostě mám ráda Arna a já bych prostě chtěla, když tady Mirko není, tak kdo se má starat o Dominika?
chce. Ne, já jsem se zachuckal, nepromíte, to víš. Ale koukám teda, Arno, ty už máš tu hubu pěkně teda vožmovou, jo, už ti to tam ty... No, tak to víš, tak to je pochopitelně, tak láska si nedovede říct ne, že jo? No, tak to jasný, víte, to byly vášnivé noci. Já, to jste teda museli vyvádět teda, no a to najednou takhle, růžena, co? No ne, no prostě to se stalo, no prostě najednou jsem si řekla, že už 19 let prostě s Mirkem, že fakt jako, hele, nezlob se na mě, ale jako fakt, jo, musíte jako uznat, mami, jo. Co pak, no. Jako Mirko, jako nebyl špatný, jo. No, tak ale já jako, nevím, ale jako tohle odčím, úplně něco jinýho, jako, že jo. Jako táta, jo, nezlob se na mě, ale zklamal, jo. No to teda rozhodně, na všech frontách teda. No to tady vidím, že ty, vy máte úplně jiný vystupování, to se vůbec nedá srovnat s Mirečkem, tohle to přece, to jako je vůbec jako, to úplně nebe a dudy tohle, že jo, přece. Chceš to, prostě říct, že Arno... Co já, Dominiku? Jste blbý. By si hrát někam. To je hroznej kluk, tohle to opravdu hroznej. No. Ježíš, neříkej hroznej, no prostě no, tak, chytrej, no. Tak chytrej. No dobře, no chytrej vždycky a pak se posere. No chceš prostě naznačit, teda říct, že by Arno místo Mirka viděl tady. Je to tak? Já nejsem hoden, já proto mlčím, protože mi to přijde něco tak neobyčejně krásného, ale já nechci se nechci tlačit na to. Říct netlač. No, ne, říkám jenom, že bych nerad tlačil, aby to vypadalo, že já se nějaké, já to nechám, já chci nechat růžence, její city volně plynout a byl bych opravdu rád, kdyby to všechno vzniklo spontánně, bez nějaké mé iniciativy. Já se nesnažím okupovat tento byt jako Rusové v 68. roce, to bych rozhodně nerád. Počkej, to jsem zase jako náhodou ta pomoc přišla, víš? Promiňte, jako, já nevím, kde jsme. My jsme potřebovali, protože vládla dezorientace, zmatek, že jo, deziluze a najednou jsme se neviděli kam vrtnout. To jako si nemyslíš, že to... Dobře. No to zase má ta taťka pravdu, to zase jako byla doba, kdy jsme nakonec... Smaria, ty už mu tykáš, jo? No teda, Arno... Já bych byl rád, já jsem teda Arno... Já teda takhle, já vždycky, to jsem celý já, jo, to mám ještě, když jsem dělal hlavně, no tak... Tak dobře. Tak Arno, tak... Já jsem Arno... Páťa, vždycky, ty jsi vždycky Páťa. Páťa, dobře, Páťa teda, tady paní Boženka, Božena, ano, těší mě, Arno. No. Dominik! No to víme, že tady Dominik samozřejmě... Co se ten kluk furt směje? To je takový smíšek, to bude. Tak já jsem rád. Víte, já vám řekl, jsem tady chvíli, vlastně nejsem tady dlouho, vlastně, že jo, jsem tady byl párkrát, ale mě to úplně až dojímá, jak dokážete člověka přijmout, jak s ním dokážete sdílet všechno dobré a časem třeba i zlé. Co ti to odchlipuje se. Jo, děkuji, Ruženko. Tak, už to je lepší? Tak, jo dobře. No, to je tak něco krásného, že jsme vlastně na jedné lodi teďka, že vlastně plujeme společně na jedné lodi. To je krásné, že jo. To. Stejně tomu nerozumím teda. Čemu? Ty seš... Patrik, to je náš Patrik. Patrik, dobře, ještě jednou. Tak já jsem Patrik. Arno. Tak. Nedělej, že mě neznáš. No. Co? No prosím tě, nebuď drzej, Patriku. Co? Nebuď drzej. Co tady, moc nějak, jak furt přes to transcendentní. Transcendentno. No, tak teď on tu máš plnou hlavu. To jsou ty takové ty věže, co jsou takhle s tím elektrickým proudem, že jo? Možná si myslí, jak teď furt tam někde lítá a dělá... No, že je moc chytrej. Najednou je nějakej chytrej. Jo. Co se ti nezdá, najednou se ti nezdá. Ale prosím tě, Arno, nevšimej si ho. Ty prostě brácha, to trošku rozrušilo, nevím, co chce. Jako... A ne, protože sám prostě... Patriku, víš, čím to je, že jsi takhle zlej? Sám nemáš žádný vztah. Ne, to řekne, víš? Ano. Nejsi prostě schopný. No, prostě najdi si taky prostě nějaký vztah. Ty nemáš děvče, chlapče? Ty nemáš děvče, chlapče? Ještě to tak. No, tak vidíš, no, ještě nemá. Teď už bys mohl mít, už máš housy. To já si pamatuju, jsem začal mít první chmíři, už jsem... Že prý je v tom... Jsem poznal lásku netopíří. No. teď říká pořád, že nepotřebuje, že je pořád v tom alobalu, že ho drží. Že drží ten... Jakým... No... Jakým alobalu? Co to říkáš, táto, zase? Proč to říkal, ne? Že budeš v tom v čem to, že budeš? Ale ne, v celibátu. No, tak vidíš, to máš jedno. Celibátu, v celofánu, nebo v celý, to je jedno, no prostě. No.
No, že prej ne. No, víš, to jsem zvědav, jak dlouho to vydržíš ty. Jsem tě, kolikrát jsem tě načapal. Vysoký, ten by, Ježíš kolikrát Maria. Jsem tě načapal tamhle, jak to tam, víš? No, je neříkej. Prosím tebe, nechodice je rudná, jemu nepříjemně. Nechte toho. No. Prosím, tak jsme rádi, pane Arno. Ještě si přidejte, neby... Ne, já úplně stačil, já už děkuji. Já už no, tak jsem ráda, že že mám to takhle řekli. A já bych bydlel teda v ložnici po Mirečkovi, no. Potom vašim básníkovi, že jo, bych bydlel asi, že jo. No, asi to no bylo tam jak, že jo, by to už Růžena, že jo, ví, kde, a my jsme to myslili. Já jsem tam spal, tu jednu noc jsem už vlastně spal. No jasně, to je po, no. Jo, tam byla ta nepříjemnost s tím... s tou vlhkostí noční. No jo, to byl žena, no tak... Ježiš, ale já se tak omlouvám, já jsem to tak jako samozřejmě možná vybafla, já jsem netušila, že tady budete rodinným příslušníkem jako Nadil. Já jsem myslela, že půjdete a vypadnete, tak si říct, teda opustíte byt, že jo. No takhle, čekali jsme, že no, se Mirko vrátí, že jo. Ale... A že jako jsme no, čekali a Mireček ono... ne, tak jsme řekli, takže nakonec. No takhle, že jo, tak... Ne, já si... No a ještě Arno, tak to řekni ještě Arno. Že by si mě chtěl požádat. O ruku? Že no si... to snad teda. No, to ani Mirko neudělal. To pak, ten tak 19 let, chodí tady do pokoličku, vyžíral lednici a vůbec to nenapadlo. Ale že by jako řekl takhle, že by to Ruška konečně by měla nějakou kotvu, nebo jak se říká, že něco, že bys jako za to... Dominiku, slyšíš to? Jem jste blbý! No, nech toho, prosím. Hele, ti. Hlavu plnou těch chytráků, těch filozofických takových, těch mudrlantů. To je výjimečný chlapec, pozor, to je výjimečný chlapec. No to, chlapče. To říkal Mirko taky tohle. A tak ať nám něco nakreslí, když maluje, ať nám se nakreslí. Co by nenakreslil? Co by nenakreslil? Ježišmarja, tak Ježišmarja, tak je to malý, no, tak maluje, že jo? Tak... To, jak byla ta poslední básnička, jak to měl? No, Podzim, odzim. Jo, tohle to, co ten máš básník, to psal tohle, jo? To psal on? Podzim, odzim. Jo, to tak... Podzim, odzim. No, říkám, no, tak... No, tak... No, Mirko nám vždycky tady... Ale tak může třeba namalovat nějakou tu babičku, ty říkal, že maluje babičku, tak ať namaluje tu babičku. No a co, no, tak ty si namaluje babičku, no tak jo, tak namaluj Arno. No, tak namaluj tu babičku, nebo jak jsi říkal, že to lustruješ, máte tušku, ty knížky. Máte tušku, mám tušku, tačko, dám někde je v tom, kredenci je tuška. To je ještě z minulých voleb, tam jsou, to jsme dostávali tam na... No ta rudá tuška, jak jsme dostávali ještě od Grebeníčka. No ta už je vypsaná. Ježišmarja, takhle ji vypsal. No když byli furt, jsem s ní psal přece. Ruško, nemáš tušku někde, nebo po Mirečkovi tam je v pokoji něco. Po Mirečkovi tam nějaká tuška tam. Ježišmarja, no tak tadyhle, snad tak je jedno, tak jakou tuškovo? No tak já nevím, nevím tuška. Tam je tuška, no tady se válí tuška, nevidíte tuška. Ne, Dominik má tušku, Dominiku. A maluj, dětku. No, co si to dovoluješ tohle teda? To je hezký tohle. No, Dominiku, to bych... jo. Tak takhle. A... Tatínkovi říkat nebudeš. Jo. Jo, Dominiku. Jste blbý. Já nevím, co s tím klukem je. No. Fakt, tak, ale. Jo, taky. No, jsi mě jak ten čaky. Ona je teda. No. Je, ona je, ona se musí znovu, ona upadla tu. No jo. Je, ono se to ale musí... No tak, jestli my tě, my tě nebudeme, Arno, nutit, jestli nechceš, tak... Ne, já dneska... Zrovna nemám, bych řekl. Ale ne, co bys, ale namaluj prostě. Víš co? Já vím, já si... Ježišmarja, nevím co. Měs tak se o ruce, jestli by Ružinko, jestli bys byla tak hodná, neořezala tu tušku. Buď tak laskavá. Jo, kaž. Ořeš tu tušku. No a co nejvíc maluješ teda tu... Tak. Tu bábu teda tam... No mám bábu, dětka, švejka, všecko jako to... Jo, švejka si říkal, že jste taky maluješ. No. Jo, to stačí, je, ty tam zase ta... Takhle, dobrý, už, no dobrý, už, tak, je. Tak, no ne, se to ulomilo, se to celé ulomilo zase ta... Ježišmarja, tak to je jedno, tak to nemaluj teďkon. Tak ty to maluj. No teďko, tak Arno, no nemaluj, spíš... Víš, nám řekni, jak si to představuješ potom teda dál, jako víš. Že... Cože? Jak si to s Růženou představuješ dál? No tak já si to představuju tak, že... Prosím tě, tatě, ty seš jak... Prostě... Tak já si připadám, že to je opravdu jak úmyslech. No, teď, víc, prosím, nechte toho. Nechte toho, viď? Mami,
Dobře. Co? Já si myslím, nakonec se dá uvažovat i o svatbě. Co by ne, že jo? No. Co, jako, co, Růženko, jsi s mistrem? Tak proč ne, no, teď jo. Já jsem ráda. I prostě... Já si myslím, že by se to mělo takhle vždycky každý vztah. Věci hrát někam už. Dominiko! Ale opravdu nezlob už. No. Jen co s ním je? No, já tak myslím, a kdy, že... na kdy tom vidíte takhle? No tak v květnu to není dobré. V květnu svatby to prej jsou brzy hroby, se říká. Takže já bych to udělal někdy jindy. Já bych to udělal třeba nějakým letním měsíci, kdy už bys... Odklipuje se ti zase. Ježišmarja. No, máš to odsumlaný teda tu... Taky nápad. Co? No, říkám, že by bylo lepší, kdyby to třeba bylo někdy červenec, že by jsme takhle, že hezky, že jo, v podstatě... Že tu díru máš tak odsumlanou. No tak... Ježišmarja, ty jsme už ti to říkal. Růženka byla divoká, no. Že jo, jsme měli krásné. Ale byla růžena, byla divoká, no. No tak, no, tak Ježiš, nechte to. Tak už vzpomeň na sebe, co jsi dělal, no, vždycky, když jsme se seznámili. No rozhodně jsem ti necumlal dírku. No to teda, to neříkej, že ne teda. Jsi byl jak blázen, jak Janek, jsi to viděl dírku a jsi tam musel, jo, no, ježišmarja, o tom teda, dívej. O tom teda nevím, no, teda do hospody, hnedka málem. No, to bylo hrozný. Prosím tebe, se. Schoval jak blázen úplně. Ježišmarja, nechte dírku, dírko. Prosím vás, nechte tady ty věci, to je takové intimní, to je záležitost intimity každé rodiny, pochopitelně, že jo? Tak, Tak něco namaluj, no. Ale já jsem, no tak... No tak, tak ukaž, jak lustruješ tu, ruka, tu bábu. Tak, takže to by měla tady ranec, to by takhle, ježišmarja. No teda to zase, to teda nevím, to teda vypadá, co to je tohleto, takhle maloval Dominik, když mu byli 3 měsíce, co to tohleto je, no, pro Boha. No není, no tak to máš, že jo. No to je jenom také naznačené, to je taková ta... Jak se říká, no... Modern, to je taková, no, taková zkratka, ne, to je prostě, no jasně, to je zkratka, to je jasný. No takhle to je. A co je tohleto? No to má bába... No to je abstrahovní, no... Co? To je no, trošku, no, prostě... ano, abstrakce, říká no, Ruška abstrakce, správně. No, no a tady má bába ruku a tady má Rgot. Francouzskou hůl, takhle, no, tohleto, takhle, no, to je... No to vypadá jak Mikuláš trochu, teda zas tohleto, já nevím, ale to teda, pane Arno, teda to jste... No, no tak je to, jestli to je abstrahovní... Je to tak jako tak trošku, trošku to... takhle, no a ještě takhle to tady vystínuju takhle. To vysí, nebo co to je? Ježi, to je Parkinson teď, je Parkinson. Hmm. Takhle, tak, no. Ježiš, má se, no ty jste to tady zamazal. To jsou jak koule, ne? No to jsou, co? Ale to jsou ty, to nese z lesa něco, to nese tak z lesa bude, huby. Jo, takhle, to jak ten, ty jak byl ty, jak byly ty dva čoklové tam, no. No, Sultán a Týr. No, tak ty no, jsou za ní, to nejsou vidět, protože ta bába to kreje. No a je to, tak. Co nechte, pojď. Arno, pojď ke mně, pojď, já ti ukážu, kde budeš bydlet a kde budeš stát. Tak jdeme si lehnout. Já si ale musím vzít prášek na spaní a špatně spím, abych hnedka usnul. Buď tak laskavá. No. Tak dobrou noc, mladí, a hezké sny. Nepak, nebojte se, my poslouchat nebudeme, my taťko. My se to uděláme sami. Celý Mirko, fakt ale. Dominiku, dobrou noc. Čaky. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tučhořovi. Do příště, naschle a navy. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tučhořovi, aneb byli jsme a budeme. Autoři Olzi Kajzer a Jiří Lábus. Hrají Božena Tučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tučhoř, Olzi Kajzer, Ružena a Patrek, Olzi Kajzer, Arno Dostálek, Mirko Hýl a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Olzi Kajzer a Jiří Lábus. Tak pojď ty. Arníku. Arníku, takhle mi říkala. Babička mi takhle říkala, Arníku. Ta mi takhle říkala, Arníku. Jsi tak dostavilé. Jo, ale no tak to víš.
Počkej. Netrhej. Co to dělá? Máš tady chlup? Děkuju. Au, to zabolelo, ty moje malá sadistko. Počkej, já se musím. Nevadí ti, že takhle přece jen... Já si chci dát i druhou nohu na postel, jestli ti to nevadí. Ty tam ještě nemáš? Ještě ne. Tak. Počkej, ta bolí víc než ta první, totiž ta druhá bolí víc než ta první. Tak, a teď tam bude ta druhá, už tam mám obě nožičky. Já si nechám ty dlouhé trenky, ty jsou ještě ze Sokola. Jsou teda už pěkně teda propraný, skoro děravý v zadní části, ale pořád mám vzpomínku na svý mládí a pořád, já ti něco řeknu, Růženko. Ty jsi opravdu, ale úplně takový otisk toho Mirka, když tě slyšíš. Že jo, říkali jo. To o mně, když jsme kamarádi, jak to víš, když máš kamaráda dlouhá léta, tak od něj vždycky něco nakonec chytneš, nějaký ten... Třeba styl řeči. Jo, to znám, taky jsem něco chytla jednou. Jo, nebo nějaké taky třeba jako to vyjadřování, slovník toho člověka i pohyby, no je. No. Ano, pak mi to všechno řekne. Jo. Kdypak. No, kdypak asi. No. Co? Jsi půvabná, ale moc se tlačí, počkej. Já. Co? No já si přece asi nechám ty sokolské trenky. Je to taková vzpomínka. Pořád se mi připadám jako mlaďoch. Ty jsem měl ve 20 letech jsem je měl ty překrásné sokolské. Víš, jak vydrželi? Prošli se mnou Verdunem, vším. Sokolovem, Stalingradem. Vším prošli. Je. Ty se tak mi najdeš. Pod dekou? Ty seš pod dekou! Kde pak? Tiše, musíme tiše, vedle spí vaši. No, nebo tvoji. Chci říct. Je to u tebe hezký, ale že se to řekl. Dominiku! To se mu něco zdá asi. Počkej, já se budu podívat. Vidíš se. Dobrý. Co je? Se mu něco zdálo, ne? Asi, asi jo. Asi jo, se tak dýbně hýně a pořád. No pořád, to víš. Co? Ty jsi zvrátila. Ornu. Jo. Ornu. Kde jsem? Ty seš... Kde jsem? Pod deku. Ne, já vím. Au, ty jsi mě kousla do žížaly. Jak? Co to dělala? Co to je? Ale nech to. Co to je? Já dneska nemám kde den asi. Kde to je? Dneska mám takové ty mužské dny, jak se říká. Nemám ho zrovna sebou. Je, ale jsi tak milá, jsi tak půvabná, já jsi to chápu. Tak kouzelná. Já to chápu, to znám. A já to chrápu. Za chviličku, možná. To nic, bože, to nevadí. Bože, budeme mít před sebou ještě, ježiš, takových příležitostí. Bože. Dobře, no tak já ti dneska. Bože. Dobrý, dám ti pokoj, Erníku. A... Dobře. To víš, jsem přece maličko starší, takže u mě ten rozjezd, jak s Iljušinem, to víš, to není boarding, to je Iljušin. Je to krásně. Počkej, jo. No... Tak nic, dobře, já to chápu, ty. Tak dobrou. Tak dobrou noc. Už spíš? Co se děje? Už spíš? Ne, ještě nespím. Tak spí. No. Bože můj. Arníku. Co je? Ne, fuň. Je, promiň, mám už svůj věk a fuňení patří ke staršímu věku, že jo? Je tam přece jen rozdíl několika maličko let. Tak nic? Nic? Můžu se tak dívat? Dobrou. Já se budu dívat ve tmě, můžu se maličko dívat, chviličko, počkej, já to takhle poodhalím. To jsou hroty, bože můj, překrásné. To je lampa. Je, promiň. Já jsem si říkal, že to je tak, to není možné, aby to bylo tak pevné. Myslím, ty. No, tak už spí. No, to jsou ty umělé hmoty, že jo? Já jsem si myslel, že bys už taky byla na zákroku. Tak přeci jen. Dobrou noc. Celou noc. Ať tě blešky štípou, ale nemoc. Nemoc. Je... Spíš. Spí, to je dost. Ježiš.
Ježišmarja, to ne, co se nedá, co já budu, co já bože budu dělat, to už, já už snad budu muset, já nevím, tak, já snad, Poubelovi zavolám, a to je nápad, ale musím podívat. Spí jak šípková růženka, bože, ta je krásná. Kdyby to ještě šlo, bože můj, to by byl masakr. To by byl masakr, kdyby to šlo. Potichučku. Polehučku. Je, ta noha sakramická, že to se to tak zabolí, že by to... Co je? Nic. Arniku, co se děje? Jen jsem... Co vyvádíš? Ne nic, jen jsem měl takový... Já mám... To jsem ti neříkal, že trpím náměsíčnic. Ty vím někdy. Mám takové dny, kdy najednou tomu propadnu a to třeba chodím po bytě a třeba i někomu telefonuju. No dobře, takhle, no, tak může stát, že... Promiň, já nerad tě budím. Spínkej, ty moje lampičko rozkošná. Tak rád bych tě zapnul, aby si svítil. Ale já jsem zhas před tolika lety, bože můj, před tolika lety jsem zhas. Už chrápe. Tak jdu. Sakra. Ano, tak. Ty tmě ten telefon nemůžu najít, ty tmě ten... Tady je, no, tak, počkej, jako... Jak on má to číslo, bože můj. Myslím, že to počkej někde to. Jak on to měl, to číslo, ten telefon, bože můj. Kde to někde? Ježiš, kde já to mám, ten, já to zase mám v tašce, v tom diáz. Já se musím, bože, zase ta noha. Bože. Jau, sakra, se to má. Co se děje, proboha? Co? Jo, Hergot, Arno, ty ale vyvádíš. Porad slyším au. Je tady záchod. Co je, hekání? Jsem na záchodě, ne? No, ale jste... Jsem na klozetě? Je tady klozet? Já tady taková tma, že já nevím, tady... Jo, to víš. Klozet. To víš, že jo, Arníku, no je tam. Hergot, no jo, to já taky vždycky. Tak dobrou. Dobro, taky jsem vždycky hned šel. To víš, já ti rozumím, Hergot, ale ty jste... Já chodím několikrát za noc, to je jasné. Já učurnu, jak červa na pokračování v rozhlase. Hergot, je ďábel tohleto. Jak červa na pokračování, dobrou. No dobro. Já jsem tu někde diář, já si musím najít, jak si potřebuji ráno brz někam. Slyšela jsi to, boženo? Slyšela bože, co se děje tam? No, co je zase, no, prosím, vyvádějí tam, co je hrozný, to víš, že jo? No. On si žel, no, co tam dělá, já prosím nevím, tebe, no, najednou v tady v pokoji vedle. Asi si to musí zapsat, že jo, to víš, že to pro něj zážitek, on přece říkal, no, že ilustruje. Třeba si to kreslí hnedka. No, kreslí si to hnedka, on to víš, že to. Je docela možné, si to malujou. No. To je ta právě ta, rozumíš, já taky kolikrát, když jsem měl ostrý střelby, taky jsem si zapisoval. Teďko spí už, ty dvě ostrý střelby, kdy jsi měl napozad ostrou střelbu, prosím tebe. No, tupý střelby, takhle. Ne, tam, ne, ale to je to teda řeknutí, je to teda stekáč. V tomhle věku, že se zvedne ještě z postele, dědek. Porad slyším, au. No to asi do ní to, víš, to bolelo, holčičku zlatou, už není maminčina. No, víš, už dlouho, nemá menší. Jak se to jednou odstřihne, že jo, od toho ty pupkový šňůry, tak víš. Spěl už tačkovo. No jo. A tak stejně. Zavám se trochu. No dobře. Tak no. To je hrozný, pořád takhle, jseš tak těsně, že musím dýchat ty tvý piva. Si připadám jak pivnici vždycky nějaký hospodě. O, dívej se na něj, to až řeknu panečku u stromu. No jo, ilustrátor, no jiný sekáč než Mirko, to je jiný sekáč. Tady Díaz, tady je, onem bože, jak to, bože, potichoučku, polehoučku, tak tady máme ty, je tady je čísel Seifert, hora, bože můj, hora, Seifert, to ne, počkej, od B, Branislav, ty, Baudelaire, to je ještě starý číslo, to předvolba Francie,
No, no, to už dávno. Neplatí, ten už je na jiném čísle, Baudelaire. Tam už se hold člověk nedovolá. Na tohle číslo tady do... Boubela tady. Tady že... Jsou dva, moment, tak se tam dva. Tři, čtyři, tři, osm, jedna, dva. Haló? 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 Tady Mirko. Kdo je? Takhle pozdě. Mirko, já nemůžu mluvit nahlas, Mirko. Hýl. Haló? To seš ty, Jáchyme. Haló? Seš to ty? No, Boubela, kdo je tam? Mirko. Kdo? Kdo bože můj, Mirko, hýl. Já si to psem dám na druhý ucho. No, tak si vyndej stroječek. No. Cože? Vyndej si stroječek z toho ucha. Koleček? Kde? Ježiš, slyšíš mě už dobře? Haló? Já nemůžu křičet. Prosím tebe, ty seš... Hýl! Hýl! Jo, Mirko. No, Mirko. Aha, no tak to řeknu hned. Mirečku, tak co pak, co se děje? Prosím tě. No. Já musím stručně, já jsem strašně zoufalý situaci. Ta rodina je tak pitomá. To ti budu jednou díl vyprávět, ale prosím tebe, já jsem zoufalý s tou maskou, protože ona, ta ruška, víš, ona se do mě zamilovala a já už opravdu to už nejde, ona, já už jsem z půlky rozkousanej. To se prostě nedá, já už mám jenom, já se teď vypadám jak černé domino. To prostě ona na mě chce takový věci a já už prostě nemůžu v tomhle věku, to prostě se nedá, já už potřebuju, já už nevím, já už sotva jím, já už se nedá, já už sotva koušu do toho, teďka, já už teď je to nepohodlný, mě to úplně škrtí tady ten, ta guma. A všecko, já už nevím, co mám dělat. Ty jsi vždycky věděl, ty jsi vždycky poradil, pamatuješ tehdy v té kvartě, jak jsme popisovali spolu a jak jsem měl dostat 4 zlatiny a ty jsi mi poradil a já říkal, co mám dělat, nedostal 4 a ty jsi mi řekl, uč se, no vidíš, no, a pomohlo to. Tak prosím tě, ty máš vždycky takový rady, tak mi řekni, co mám, já už to nevydržím, co mám dělat, řekni, co mám dělat. No, vadí ti ta maska? Moc. Aha. Tak si ji sundej, Mirko. Díky, Boubelo, díky. Tak tohle by mě nenapadlo, sundat masku. Ty jsi měl vždycky takový dobrý, zdravý úsudek. Je. No jo, tak počkej, já teďka... Sakra, tady je taková tma, a vůbec nic není vidět, jestli... Bože můj, jak teďka tu mnou, tak tu masku, ta cesta zpátky do toho, za tou růženou, no to bude zase jak cesta přes Alpy. Bože můj, když nemáte běžky, to bude zase hrozný. Tak, zaraz, dva, tři, čtyři. Bože, kam já tu masku dám, vidí, a takhle sundat masku, no a tu masku teďka, že bych ji spálil? Ne, ještě se, já mu zavolám znovu, kam tu masku dát, on je přece jen, i když ta nakotka nemá teda, to ne, ale, počkej, kde to teda zas ten telefon, jak to bylo to číslo, bože můj. Jo, musím. 2, 4, 7, 9, 8 to bylo to, počkej, já teďka jsem to zpamětil, to, ten diář, já se musím být do ulice, to světlo, z té lampy svítilo takhle, tak do okna, tak tady, už to vidím matně, 2, takhle znova 2, 4, 8, 9, 1, 3, 5, 4. Haló, seš to zase ještě ty? Chviličku. Haló, co je, co se děje takhle v noci volat někomu?
zase Hýl volá, Mirko. Haló? Slyšíš mě? Haló? Slyšíš mě? Neslyším. No, já tě slyším. Dám si vás na druhé ucho. Jo. Hýl, už máš na druhém uchu Hýla? Hýl? Hýl, Mirko. Mirko. Jo. No, Mirko, co se děje? Já jsem ti před chvíličkou volal, pamatuješ? Kdy? No, před chvíličkou, je to pár minut. Neříkej, ty jsi volal, Mirko. No, ježišmarad, jsem ti telefonoval. Jo, co jsem... A co jsi chtěl, nebo co chceš, Mirko, a kde seš? Že už jsem chtěl zrušit toho Arna a začít zase Hýlem, jenže jsem, no u těch Tlučhořů jsem. No prosím tebe, to se nedá, já jsem ti to teďka říkal, Ruška mě prostě tak jako, já už nemůžu. To je strašné, ty jsi mi poradil, abych tu masku sundal, to je výborný nápad, ale kam jí mám dát, kam co s ní? Co s tou maskou? Ale prosím tě, takhle v noci jdi do hajzlu. Do hajzlu? No to je nápad. Děkuju ti. Co? Haló? Stačí, ahoj, děkuju. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tlučhořovi. Do příště, naschle a navy. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi a neb byli jsme a budeme. Autoři Olzi Kajzer a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Olzi Kajzer, Ružena a Patrek, Olzi Kajzer, Arno Dostálek, Mirko Hýl a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Olzi Kajzer a Jiří Lábus. Láčku, to snad není možný. Co se děje, prosím, proboha, to je. Co je? Co jsi mi to udělal? Ruško! Co jsi mi to udělal, jak kdyby jsi to tušil? Ruško, ještě co se děje? Ježiš. Sakra, co se tam děje na tom hajzlu? Co je, Ruško, co se stalo? To je takový křik. Takovýho řevu celou noc? Prosím tě někdo! Je tady, můj miláček, je tady. Ježiš, co je? Je tam, to je strašný. Co je? Co je, Ruško, tak mluv se celá zíčná. Má hlavu. A v oblece seš nahá úplně. A jo, no to je jedno, prosím tě, pojď se podívat. No. Má hlavu v míse. Kdo? Co? No Arno. Ukáž, no. No jo? Arno! Přátelé, co se tady děje? Takový hluk, člověk se nevyspí a nevyspí, co on je? No ale chápeš, on má hlavu v míse. Jak? Bože. No ježiš, to je ten pán, bože, to je Arno. Ergo sakra. Co se děje? Je to možné, no, přátelé. Se asi děje, podívej se podívejte na něj, Arno. Můj veliký přítel, Arno, Dostálek je... No jo. On si vzal život, no to je hrozné, proč? Proč se to stalo, tohleto? Nevím, já to prostě nechápu, ještě v noci byl chodinka takovej celý divnej. Nejdřív se slíp, pak jsem oblík, pak říkal, že aby jsme s ním neměli žádnou práci. Aby v tobě něco nenechal, bože můj, aby tam něco nebylo ještě, bože, holčičko zlatá. Co je, nepláč, tě chytne psotník, prosím tebe. Já nechápu, jak se tam mohl dostat. To je strašný. Přece ty roury, rozumíš? Bože můj, přece ta armaradatura. Jo, ta přece musí něco... No, teďka o tom nešpekuluji, ty máš ty tvoje špekulace porád nějaký. Gumovej. Prostě se tam protáhne. On byl jak lund, chudák, skoro. Se tam protáhne, no ale podívej se, že mu kouká jenom ta hlava teda. Tak aspoň tu hlavu, já už na to nemůžu dívat, chudák. A nemám ji zatlačit rovnou. Má i vyklovaný... Ne, prosím tě, ne, aspoň něco. Tak ho zkusme ho vytáhnout. No, tačko, nedělej to, prosím tebe. Jak je to jednou šprajclí, to nevytáhneš. Ale to měl šprajclí, ukáž. No, to jsem ti tak jednou říkala, tačko. To už taky dávno. No, kdo má na to? No. Přátelé, nezlobte se na mě, já opravdu, já proto dovolte mi malé rozloučení, milý Arno. Ale byl jsi můj veliký přítel, veliký kamarád. Poslední katínek tam ještě. Veliký kamarád a loučím se z této chvíli s tebou, k
když si odešel tak tragicky a tak vlastně nikým skoro nepozorován a přesto už si jinde, přesto ale tvá mysl je pořád tady, ale to ostatní už je někde úplně jinde, to je v kanalizaci. Bože, to už je rozptýlené po celé Praze, to už otéká do Želivky nebo zase někam, já nevím, všude kam, kde to čistí ty vody. Bože můj, Arno, proč si musel můj kamaráde takhle dopadnout? To mě tak mrzí. Čest tvé památce. No. No počkat. To sna... No. No. No Běleč? No jo. Já to věděl, ale... Co? No. Já to od začátku věděl. Co? Co jsem věděl? Co? Ty komedie? Počkej, já ty komedie. Ale prosím vás. Co to Mireček je ta? Co jste to nepoznali, nebo co? Přátelé. Ten Dominik to věděl. Přátelé. Co? Počkej, ty co? No ne, přátelé, já vám to všechno vysvětlím. Ještě snad ne, že máš úplně stejný... Já vám to musím vysvětlit, přátelé. Víte to... Já jsem... Já se v tom nevyznám, já... Popravdu, já už nevím, fakt, já... Ne. Já vám to všechno vysvětlím. Nechte mi několik slov, několik vět. Počkej. Několik vět, jak řekl Vaculík. Několik vět. To se teda směju. Ty, nech toho. To, a ty tak taky směju. Happy end. Tak co, já jsem taková kráva. Přátelé, já vám řeknu, že to všechno bylo, totiž já jsem přijel dneska v noci. Dneska... Moment, no, tak. Mluv. Dnes? Menečko, mluvte. Já se s toho nemůžu vůbec... Ti říkám teď, aby mluvil, tak to nemůžeš opakovat. A teď říkám, ať mluví, no, ať mluví. Tak jsem to řekl, Hrnko, to já, tak mluv. Menečko, mluvte. No, teď říkám, aby mluvil, no, já to říkám, aby mluvil taky. Tak oba jsme řekli, no, tak bude... Oba, no tak dobře, no tak... Takhle, přátelé, takhle to bylo. Tak mluv, no. Já jsem přijel nočním vlakem, ověnčen cenami a já jsem se tak těšil, že já jsem si maličko zřímil v tom vlaku. No a teďka najednou běžím, říkám, tak musím dorazit domů konečně už, jo. A tak se říkal, nebudu budit, pochopitelně. V tuto, kráva. Tuto dobu je nebudu budit. Takže půjdu normálně jako spát, že jo, potichoučku jako myška samozřejmě, tak jsem taky přišel, že jo, a tak jsem potichu, protože jsem viděl, že Ruška spí osaměle, tak jsem rychle zalehl, že jo, samozřejmě. A najednou mě probudí tak ostrý křik Rušky, říkám, bože, co se děje, no a potom najednou přijdu na tu toaletu tady a vidím toho no. Mého dobrého kamaráda utopeného v tom... V té míse, tak jsem propadl také hysterii, pochopitelně, a to jsme spolu všechno zažili, to je něco tak strašného, přátelé, to je hrozné, a najednou tohle se stane, jak se to, já vůbec nevím, jak se tady u vás odsnul, nebo jak to tady vůbec probíhalo, jak se to stalo. Dominiku, no. Nesáhej do té mísy. No. Dominiku. Já chci hlavu. Já bych toho, on to vytáhl. On to malo soch. Nech ho tam. Ježišmarja, nech tam mrtvýho. Nech ho tam. On se to dává na hlavu. Nech to, jo. No to jsem z toho jel, ale teda... No to je Dominik, to není ani Arno. Ale máte na hlavě. No samozřejmě, že to není. Dej to pryč, dej toho člověka pryč. Vždyť je to maska. Vždyť je to maska. No. A to je, co chce prostě. Arno tu není a je tady Mireček. No, Mireček je tady, tak ať to je už jak chce, prosím. No, tak no, já jo. Jsem se vrátil. A... Ježiš, no. Moje maska, dejte mi. Nesahaj na to, je to celý odhoven. To mi nevadí, to mi nevadí, já vzpomínám nějakou památku. Ale prosím tebe. Arna. Prosím tě, no to bej, prosím tebe. No ono to je opravdu... Pojď, no jo. Celou dobu jsem to věděl. Přátelé, nechme to, jak to je. Jsi to věděl? No. Jo. No, prostě kamarád odešel a já přišel, no tak už se nebudem to rozmazávat, tak to prostě najednou je. Tak se to prostě stalo, no. A, no a tak, já myslím, že je časně ráno, že jo, v podstatě, ale... Tak nějaké přivítání, ne, Ruško, že tady tvůj... Ale prosím tě. No tak co je? Nech toho. No, já, Arno, to je takový, to byl gentleman, no, že? No ale to byl, řeknu ti, zajímavý teda... člověk, že... No jo, jako... byl, no tak on... A jak to teda teď je? No... Tak tady leží maska. Ale... A ty jsi tady, tak... Já jsem tady, maska je tady a... No Arno je v hajzlu v podstatě, no to si budem říkat, že jo, tak je to takhle, no tak. No ale hlavně... Tati, celou dobu. A já jsem z toho úplně pitomá, ježišmá, jsem z toho prášek nějakej snad. To směl určitě ty, Mirko, neříkej. Já?
Ale... Jak to mohl mít on, když teď se tady objevil, říká? No to přece ale naprosto... Ale ne. Ale tak... Ježišmarja, já jsem z toho opravdu fakt snad... Tak kdo je kdo? Já jsem Hill a Arno je už... Už jsme ho spráchli. Nechte to být, už jsme ho prostě spráchli a je pryč. A už se sem nikdy, nikdy nevrátí. Za to já, přátelé, já jsem byl tak oceněn. To byla taková radost. To byla radost té Paříži, těch ohňostrojů kvůli mě něco bylo. To byste nevěřili. Těch ohňostrojů, to bylo něco nádherného. Já si musím dát pivo, to snad není možné. Taky bych si dal už. Je tam ještě jedno pro mě. Vy jste vlastně netušili, že dorazím, že jo, pochopitelně. Že jo? To jsme netušili. No, no, tak. No teda já jsem z toho taky celá jelen. Já vůbec měl jsem tam dostou parohy, nebo co já vůbec teďka nevím, co se to vůbec, co to je tohleto. Tady byl jiný člověk, zase ta nějaká maska, ta je spláchnutá. Tamhle, ne, tady byl stejný člověk, to říkám. Od začátku to říkám a Dominik to věděl také. Ty tvý rozum, Rado, ty... Počkej, tak ty si myslíš, jako, že když si tamhle něco řekl detektiv, že máš nějakého tátu, že jsi chytrej, no, jo. No, tady bude něco říkat. My víme, že to byl úplně jiný noblesní člověk, to byl někdo úplně jiný, ten měl noblesu, ne tady tohleto. No, ne, počkej. Mirečku, tak vy máte takový cen, nebo já, takový oceň. No, přátelé, byla to veliká radost. Tak, tak jsem rád zase mezi váma, to víte, jsem načuklej Paříží, sami golovsky, ligerovsky. Na moje pyžamo, ty. Jo, tak. Co pak je s tebou, Růženo? Ne, nevšimejte si mě. Růženko, co pak je? Ona totiž se do toho kamaráda zamilovala, trošku. Ne, opravdu? Myslíš vážně, ségra? Ona si to bere, tu masku. No tak si ji vem, no tak. No, teď už si můžeš s ní dělat. Že on tam je zase, bože můj, aspoň to opláchněte. Já si dám aspoň do rámečku. No tak si jdem do rámečku a máš to tady, no. Vy se tam v postelí mě bude, ale vždycky. No. No tak a ti visí, mě taky visí už hodně dlouho je to. Visí nám obou, aspoň to bude takhle, no. Tak no jo, tak. Z toho dělat. Nějakou patálii, že jo, tak se stalo, přátelé, já mám ale takový historik z Paříže. To vám budu vyprávět, dny a noci vám můžu vyprávět, od rána do večera. To, ten úspěch těch lidí, co mi gratulovalo, a já se divím, že to tady prý to vůbec tisku nebylo, se to se ani nedoneslo, to je ta závist česká, tam nahoře ty spisovatelé to jako závidí, že tak to ani třeba neuveřejnili. Milan Kundera, báječný chlapík Milan Kundera. Mám od něj dokonce... Toho Babelova cena, nebo jak... Nobelova cena, počkej. No, přátelé, stala se strašná tragédie. To vám ještě, já to ani nevíte, co se stalo. Já jsem si, jak jsem říkal, v tom rychlíku trošku Paříž Praha zdřímnul, no a najednou se probudím tady na hlavním nádraží, že ho říkám, konečně nás vozu mezi svými těch peněz, co jsem dostal. To tak teď se, já už jsem uvažoval o stěhování, já už jsem se dokonce na internetu vyčích nějaké byty kousek od Prahy, Suchdol, taky ty nové sídliště tady, ty všechny, tam bude nový život. A představte si, já říkám, šahám po tom kufru, takhle automaticky, že jo, a teď si představte kufr nikde. Tak si říkal, to snad je žert. To ten průvodčí žertoval a sváli mi to skoval, protože mě poznal samozřejmě. I průvodčí mě poznal. No tak si představte, že normálně... Co se děje? No to co se... Ne, já se balej, já jdu pryč, protože já tady nebudu... Co je, Ruško? Já tady nebudu, jste fakt šílený, prostě já už tomu fakt nerozumím, jako... Ale... Ne, opravdu ne. Co je, Ruško? No tak... Co je, pominutá, nebo co? No, vůbec to... No jo, vzala si vzala si tu pitomou masku. A kam šla, nebo co? Nevím. Ruško, kam jdeš? Tady jsem já jsem tvůj Arno 2 teďka. Arno 2 budu, no, tak co? Já chci Arna! Ale prosím tebe, tak... To už je všecko pryč. Odešla, no, někam. Taky ten Arno něco neprovedla holka. No, aby neudělal něco podobného jako Arno. To bylo strašný. A když se tam nemůže vejít. No to je pravda. No, to je vlastně pravda. No přátelé, nechme to být, ale no, tam bylo slávy, tam byla Pompidou byla moje, co vám budu říkat, to bylo všecko moje tam. A, ale bohužel ani halí, asi nic, i tu cenu nádhernou, to všecko bylo v tom kufru. To tam někdo musel, já jsem si na 2 hodinky zdříml v tom rychlíku, to tam někdo prostě odcizil, no já jsem v zoufalé situaci. Teď mi to ani snad nikdo neuvěří, bože můj. No, tak nevím, no co,
Co? No Medečko, tak my to víme, že jako vy píšete hezky, to já jsem, máte hezký písmo, tak co by se to nedostal tu cenu, že jo, máte krásný rukopis, to jsem jako zase takhle nikdy nepsala teda, ne, že jsem si pletla A, I, Y, ale já jsem si pletla i B, C a F kolikrát ve škole, to zase Mirko, jako... co je? Proč máš takový otisk od té gumičky? Od jaký gumičky? No, protože jsem, no, já jsem to... si, no tak já si beru, když spím, víte, protože tam vlaku přece jen pořád nějaké světlo a ty světla, tak jsem si vzal takovou speciální na oči, víte, jsem si vzal takovou tu no takové ty, na oči, takovou jako tu mastičku, takovou jako, no takovou vlastně trošku masku, no. abych mohl spát, takové ty, tu černou, jako aby mě nic nerušilo ze světla. A pak jsem si to sundal, že, a to jsem tam vyhodil v tom vlaku, jsem to pak vyhodil, co já to budu potřebovat tady doma, že? Tak možná jsou ty otisky těch gumičky. I tam je ta gumička, že jo? No to je asi ono. No je to taky opravdu koukám, no, tak to člověče, to, že tam máš, žal, máš ještě tady. Na oči to. Tady máš taky. To, něco? Ale to jsou vrásky. To jsou vrásky od smíchu, té radosti, co jsem tam zažil, té Paříži. To jsou všecko vrásky. Jo. Tak hlavně tak zase ujste tady, že jo, Mire? Ale tohle. Jako jste říkal, že všechny peníze jsou pryč. Že bys nebyli tak blbý. Počko, o čem spekuluješ, prosím tebe? O čem spekuluješ? Asi jo. No, asi. Jo. Asi jo. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tučhořovi. Do příště, naschle a navy. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tučhořovi, aneb byli jsme a budeme. Autoři Olci Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tučhoř, Olci Kaiser, Ružena a Patrek, Olci Kaiser, Arno Dostálek, Mirko Hýl a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Olci Kaiser a Jiří Lábus. Co, no tak? Ale prosím tebe, no tak já... Já to nenávidím. Ale prosím tě, nebuď do mého starého těla, ty tě úplně rozložíš, už takhle to stačí. Jo, ráda bych, aby se rozložil. Ale prosím tebe, to bodá, to bolí. Každá tvá slza je pro mě 3 minuty života, prosím tebe. 3 minuty života. No. Všecko jsi mi zkazil, všecko. Ale prosím, ty si myslíš, že jsem tak blbá, nebo co? Já jsem věděla, že to je maska od začátku, jenomže já jsem si představovala co za tou maskou je, že já jsem si prostě představovala. Měla jsem fantazii najednou jsem si připadala jako... Ty a fantazii? Nech toho! Ale promiň, to bylo... Naději jsem měla prostě, tak jsem si představovala, že... Koho jsi tam představil? Řekni. Ne, prostě, koho jsem chtěla. A koho třeba? Řekni. Snad ne Krupku. Delon. A nebo... To mohl být Delon, nebo... Jo, takhle. Jo, nevím. No, tak Delon vlastně... Jean-Marie měl taky masku. Možná by tě... Ale Jean-Marie ten byl na chlapi, prosím tebe, co by si s ním dělala. Ale takový, tak... Ale to víš, že jo, to je dokázáno. Bože můj. Vzal jsi mi prostě všechno najednou. Prostě všeckou naději. Tomu marastu tady žít, prostě už mě nedal. Ty jsi viděla fotografie z mládí? Já jsem byl celý Delon. Já jsem byl celý Delon, když jsem byl trošku mladší. Pak po té autohavárii jsem se proměnil ve Fernandela. Ale prosím tebe, no tak nech mě, prosím tebe. To bolí mě, každý slovo i co mi to dělá. No, co se teď on o mě říká? No, co? Co se asi o mě říká, co se může o mě říkat, tak asi. No, co se říká, já nevím, no tak co se říkalo, co se říká, co se nemění u tebe. To se nemění, holčičko zlatá, to zase nezlob. No, já to... Že jsem gerontofilská, nebo jak se to říká. No, jaká filská? Ale ne, prosím něco takového. Prosím tě, co to gerontof... povídáš? Ti řeknu, lidi, já... Kdyby se rozložil, tak budu zase távit nekrofilska, nebo jak... No, to je jedno, už prostě, co se mě povídá, ale prostě vzal jsi mi všecko. Všecko jsi mi vzal, ty si myslíš, jako, že to je nějaký život tady. Já to zdaleka tak nemyslel, s Dominikem, Ruško, který vypadá krákos. Podívej se, já ti řeknu jednu věc. To není život, opravdu, fakt.
Mirko, no zase všecko. No tak. Já tě měla ráda. Mě ty slzičky tak bolí, když je máš po té tváři, ti stekají. Nesáhej na mě. Ježišmarja, no tak promiň, promiň. Nesáhej na mě. Tak se aspoň utří, tady ty to plave, tady tak. To bude dlouho trvat. Tady tam by se bude plavat za chviličku. To bude dlouho trvat, jestli ti vůbec odpustím. A jestli ti vůbec odpustím. No, tak co mám udělat? Řekni mi, mám se postavit na hlavu, nebo mám se postavit, no potom já nepostavit, co mám dělat? Co mám dělat, mi řekni, abych ti dokázal, že, nezlob se, já netušil, jakých konců to bude mít toto, já jsem nedělej si říkal. Nedělej nic, nemusíš dělat. Dobře, nic, tak buďme chvilku sticha, ano? A hluboce dýchej, to mi řekl, ale to mi řekl francouzský lékař doktor Žilezie, že když mám... Na nějakého Žilezie. Ale no, to byl fešák, ten chlap vypadal jak, no, ten vypadal jak brosér po amputaci. Já jsem cítil, jak prostě, jak mi moje tělo, jak je najednou pevnější. A bylo, prostě, to ti můžu říct, ale prosím tě, masce to... jsem poznal, že bylo najednou, ale já ti sotva stačil v tomhle, tom jsem byl najednou outsider takovej v podstatě. Jsem si představila třeba Jacksona. Cože? A najednou jsem celá úplně... Michael Jackson? Jo, co tě prosím do toho? Tebe. Prostě to je moje tajemství, prostě to je jedno, co jsem si představovala. No, tak mi to neříkej, když to je tvoje tajemství, já to ani nechci slyšet. No tak se neptej. To mě bodá, to mě bolí. Jsem vůbec netušil, že to... To si myslíš, jako, že jsem tady taková kráva, nebo co? Co ale si no, myslíš? Já to vzal úplně jinak, já jsem si původně řekl, bude to žert. Přijdu v masce, bude to takový jako komický žert, pak samozřejmě masku sundám, dobře se navečeříme z ukradených surovin, no a budeme zase žít jako normální lidé. Však jsem si od tebe odpočinula. A tu jednou... masku sundáš a jsi to ty. Všecko jsi mi zkazil. Ale mě nenapadlo, když najednou jste začali mě oslovovat. To je podraz, tím, normální podrazel. Že jsem Arno, tak ještě blbé jméno, Arno Dostálek, jako by to napadlo, Arno Dostálek, prosím tě. A já jsem říkal, tak oni snad jsou tak... jsem si říkal, to není možné, že by to hráli se mnou tak tu hru dlouho, že jo, to mi na jednu chvíli by to přišlo takové divné a na druhou chvíli jsem si říkal, no tak asi opravdu uvěřili, že nejsem Mirko, ale když tam byly znamení, tam byly určité jako faktické znamení, ale prostě jsem to přešel, no, nemel. Tak jsem začal hrát tady tu hru. Nemel, aspoň buď tak. Ale prosím tebe, nech mě, Ježišmarja, co mi to, koukni na ty fleky, co mám od tebe, podívej se na ty fleky, co jsi mi udělala tady, no. Podívej se, už se obleč. Už tady běháš, tady nahata. Nepláč. No tak co mám dělat, já peníze nemám, ty mi ukradli, že jak to mám učit? Prachy nemáš, nemáš vůbec nic. No, tak co mám dělat, mi řekni pro boha. No, tak... Kdyby se aspoň měl nějak za tu Nobelovku, já nevím, proč... No měl jsem, dostal jsem výrazný honorář. Jo. To víš, že jo, ale nejenom mi to ukradli v tom vagoně, no, když jsem spal v tom spacím, to je taky hrozné, ty dráhy, ty Paříža. Mám teďko Dominika živé, prostě jsem si jim počítala. Ale něco si najdeme. Myslela jsem si, že si něco vezmu na leasing. Co? Co? No to je jedno, prostě něco, no. Leasing. Já jsem si to nevzala. Ale Dominik ten to chápal. Ježiš, já jsem nevzala. To je jedno stejně. Ale počkej, Dominik ten to chápal, ten se smál jak čert, ten kluk. Ten tady. Počkej, ten si... vzala jsem si, kde jsem si to vzala naposled. A to jíš, to jíš za prášky. Ale ne, stejně to je... Prosím tebe, tak co jíš za prášky, nic nebrala, neje, se to chemie. Ježišmarja, ty. Ježiš, hřebíček, kopřivu a hřepík, ten je lepší. To ti zavolí všechny. Jo, a taky je... Počkej, mě nech mě teďko... Přezelka je na nervy, tak si dej. Já ti udělám přezelkový čaj, chceš? Já jsem jednou přezelku. Prosím mě nech to. Dobře, jak chceš, no tak. Ještě tam byla ta delegace, někde nějaká tiskovka, tam chtěli něco v objednávku nějakou. Jakou objednávku? Ale ne, prosím tě, taky musím makat, asi ne. Makat, bože, no tak ty děláš nějakou tiskovou mluvčí, nebo ale co? Ježišmarja. Kde to mají, v kterém hotelu, teď nevím. Ježiš. Co je? Kolika tam dneska? Já ani nevím, z toho zmatku nevím, no je červen, měsíc začátek léta. No po těch volbách říkali. Jo. A kde mě vlastně, já jsem úplně, fakt jsi mě tak zblbnul, teď on s tou maskou. Kdy byly volby? No volby byly už dávno přece, ježišmarja. Já, tak ty to slyšeli. No tak, oni, ahoj, Mirko. No co se děje? No co by bylo, co, představ si to, já jsem tě byl u stromu a... Tatko, pojď sem, co děláš? Krupka mě říkal, že už byly volby. A no, kde byly volby? No, už byly. Ale zase budou. No, zase časem budou. Oni představ si to. A co se stalo? Co? No, já furt čekám, že jo, že no, teda dám. Já jsem ani... No, Filipovi, že jo. No.
A počkejte, oni už, oni no, mají už no volby byly, to jsem slyšel, že byly. No tak já jsem, vy jste prošvihli ty volby, nebo co? No, nebo, já, no, a, no to, a jsi, to blázinci se asi nevolil, no, nebo jak mě to říkal Vrtka. No tak to bychom, ježišmarja, a já jsem se říkal, že nějak teďka musí být ty volby. No a teď mě Vrtka mě říkal, jak ho to táhne najednou ze středu doprava, teďko jaký seděl na jiném místě. Komunisti jsou kolikáty hlavně. Vrtko, kde sedíš, tady jsi nikdy neseděl, že jo, a zase mi říkal, já už sedím prej napravo někde teď. Říkám, prosím tě, to by snad asi Gustav věděl. Přece představ si, ten ani nedutá. Ten tam seděl Tačko, prosím, v rohu. Tačko, prosím, tebe hrozně tohleto, no, co jsi tam zase tam, vypil. No, říkám, Gustav, co s tím budeme dělat? No, jo? Prosím tebe. No, Gustav prostě nic, jenom mávnul rukou, teď mu spadly ty jeho brejle. Co to meleš, prosím tebe, dorty, když mu spadnou, brejle, rozumíš, ty, něco tam vyblekotal. Jsi zase. No, já jsem opilej. No, jsi to seš teda. Ten si tam dal, prosím tě, tak ono už to bylo, člověče, kvůli tobě ty. Ale no, tak já jsem netušil, že... Kvůli tě tvojí posraný masce jsme teď posraný. Ale no tak se na mě, tak mě zakopte, zažívá mě, zahrabejte někam a na slaví nebude pokoj už mě. A dejte mě pokoj, prosím vás vždycky. Já už tady nechci této rodině plné nenávistí žít. To se prostě nedá tohleto. To je hrozné. Že na nás nepočkali. No, to tak, je nedivné. Tak taky jsi to mohl jít, oni prosím tebe. Oni si klidně jim vére, si klidně udělají volby. Ale teď ani nebylo v kaslíku, nic jsme neměli. A oni nepočkali. No, jest, taky oni mohli čekat ještě. Oni nenapíšou, hele, Páťo, jsou volby, počkáme na tebe, že jo. Oni taky si tam udělají úřednický dny, že jo, No, co když jsou lidi třeba na chalupě někde, tak dovolí potom, my jsme nebyli na chalupě. No ne, tak my jsme tady řešili problémy tady takhle. Máme chalupu, prosím tě, no tak jak asi můžeme, no, kde jsme byli prostě, že jo, byli jsme, no, a kde jsme tady, furt jsme si říkali, Arno, nebo jak se jmenoval ten lustrátor. No, prosím vás, to už nechte být tohle. Nakonec se z toho vyklube Mirko, no to je výborný, no, Vaječko. Nechte to, prosím vás. No. Tady všechno je opravdu jako borra. Abyste mě volila stranu vždycky. Ježišmarja, no teď konto, no ví to, chybělo to, chyběli. No a kolikáty jsou komunisti? Chyběli, kolikáty? Jak to dopadlo? No jsou na chvostě. Ježišmarja, co budeme dělat? Teďko, pláčeš, vík? Mirečku, ne kvůli vám všecko. Prosím vás, Boženko, nerozčilujte se. Já bych to tam třeba dodal, kdyby byly nějaké schránky pozdě, já tam donesu. Tvůj Arno. No, tak já nevím, co budeme dělat. Tak to třeba dejte do babyboxu, třeba si to někdo všimne, ten váš hlas. Prosím vás, ne, když se tolik Dominik spí, pro boha, tady se fakt nic nedá, to je prostě zoufalý v týhletý rodině, volby, já jsem to taky prošvila, že Šmara tam měla být, že Šmara na mě čekal, ale ne, ten nový, jak se jmenuje, Šmara, to je taky... No, co, kde je nový, tam nevyšel, ne, nic, já jsem slíbila prostě tomu, můžeš mariáta. No co, no, tak jsi slíbila, nebo co, ale už je pozdě, on zavoláme Kotkovi, ten by snad, Kotek, ten by snad, proč nás ne, no, taky se divím, ten Kotek, může, vždycky volá Přehlova, upozorně, dáte svůj hlas vždycky telefonovat, teďka nevolal vůbec, se neozval, jako by nás odepsal, v podstatě, jako by nás Kotek odepsal, no. Taky hrozný, no, taky se... Tačko, prosím tebe, ty mluvíš, jak kdyby tady, jak když kejhá kráva, to je hrozný z tebe, poslouchat, tady tahne z tebe, co jsi tam vypil, prosím tě, ty jsi tam vypil Jelizol, tak jsem si dal na cestu, ne, jak no, na cestu, to jako kdyby jsi z Antarktidy, ty chytrej, na cestu. Ty má tenhle nečas tady. No. Ježíš, no jo, nečas, ježíš, já to měla být. No nic, proto jsem si a já kráva si nedala pilulku. Co ty pilulku, nebo co? Jak to se tu máš, prosím tebe, Ježíšmarja. Tak to je teda. A jak to, tačko, dopadlo? Co říkali ty hospodě? Jak to tam dopadlo, ty volby teda? Co? A jaký jsou komunisti? No jaký, no. Co? To je teda, držej, teda. Držej, no tak... O teda, držej. No, tak to teda, i bez nás, držej. Nakonec i bez nás, no tak jsme nešli volit a i bez nás, vždycky jsme šli. Stejně půjdem na koberec, si myslím. No počkej, jaký koberec? Že jsme nebyli, myslíš, že nás, ten Filip, že nás zavolá? No, řekneme, že jsme nemocní. A řekneme, že jsme byli nemocní třeba, že jsme měli zanícený, jsme byli nějaký třeba všichni. No, určitě se nás půjde. Přátelé, prosím vás,
Nejsme zatím v Číně ještě, ne, pro boha. V Číně by to byl malér, ale tady snad přece nemůže to jít to jinak trochu, ne? Tak, že nás ten kotek jakhle v zemi. Vždycky volal předtím, vždycky zavolal, běžte, volte, vždycky volte, tak, no, tak jsme šli hnedka. Já si vzpomnu, když byli starý volby, teďko, pamatuj si na to, když byli starý volby, je. Nebli, budeš vracet, vedle, prosím tebe. Jaká je. Jsme chodili, ve slavnosti jsi vždycky vzal. Kravatu jsi měl jednu, ještě jsi to měl, když umřela maminka, z toho kravatu měl jsi vybitáh a vždycky jsme šli s dětma, ještě malýma dětma jsme šli na ty volby. A vždycky to měli komunisti, 99,9 měli ty volby, 99,9. A vždycky jsme chodili, pamatuj si na to, ještě vždycky šla. Vždycky šla ještě, počkej. Neboj se, Filipko, neboj se, já to řečko. Neboj se, to napraví, já vidím, hodeme, v každý jeden ti dáme, vlastně, počkej. Kam voláš, prosím tebe? Ona jde daruj, brova, jak s tím pojď. Tačko, jsi úplně pitomej, jsi opitej. Jsi opitej, pojď si lehnout. Co to děláš, prosím? Ruďátko moje. Tačko! Já jdu blejt. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tučhořovi. Do příště, naschle a navy.